Ahoj, vítám vás u nového podcastu a dneska je to trochu speciální. Pojedeme před finále Ligy mistrů, takže máme tady zástupce Chelsea, máme tady zástupce City a klasicky vás zdraví úder na dvojice Velká Práža. Ahoj. A máme tady dva zástupce vyzývatelů, což je Liam s Danem. Ahoj. Servus. Taky zdravím. A máme tady i zástupce Chelsea jako hlavního favorita na tohle finále. Marek Zubošem, ahoj. Čau, ahoj. Jenom na úvod, aby jsme uvedli celý podcast, tak West Brom 2, City plus Chelsea 1. Takže dnes si prejdeme takéto klasické témy. Nejako v krátkosti si zhodnotíme sezóny možno aj trošičku. Ďalej sa pozrieme na to, akú majú týmy formu alebo akú majú neformu, čo možno očakávajú od súpera, v čom sú lepší, v čom sú horší, nejaké zostavy na finále, možno nejaké kľúčové súboje, aký priebeh zápasu očakávajú naši hostia. Máme aj nejaké otázky z Instagramu, budeme si robiť aj nejakú kombinovanú zostavu City a Chelsea. To vyzerá byť celkom kontroverzné, podľa mňa uvidíme, hlavne teda pre fanúšikov Chelsea, aspoň z môjho pohľadu. No ale poďme sa teda vrhnúť na samotné finále, respektíve na tú formu tímov. Začnem chlapcami zo City. Viem, že tento pocit ešte akože nepoznáte ako fanúšikovia City. Nepozná ho ani spomínaný Bonnie Wilfried, ktorý fandí od roku 98, kedy ste boli v tretej lige. Ale uvedomujete si, že vás o pár dní čaká najväčší zápas na klubovej úrovni, Liam? Už to tak cítiš v kostiach, že už sa to blíži? Áno, Veľko, už to cítim a je to skvělý pocit. OK. Dan, ty ako? Už sa cítiš, že máte aj nejaký zraz, nie? Ako fanúšikovia si ty kľudne to môžete ako povedať? No, nieco sa šušká, no. Mm-hmm. Ale to je soukromá záležitosť. Každopádně já to taky cítím. A ve třech normálně můžete být, ne? To není pandemie, to nezakazují se ve třech. Že vidíš, iba Liam, Dan, Bonnie a Štěpán, je to z těch čtyři. Museli jsme na bratr rodiče ještě. Jsem zapomněl na Bonnieho, sorry. No, pojď. Každopádně, jo, cítím to, už se na to psychicky připravuju. Nějakou domů mi vlastně trvalo, než jsem si uvědomil, jak moc důležitý den to pro nás bude. Ale jo, už to cítím, no. Mm-hmm. Marek, začnem tebou ako s prvým fanúšikom Chelsea. Tá sa tam dostala možno trošku tak prekvapujúco, akože ja by som to v januári nikdy netipoval, že uvedomuje si, že už sa to blíži a čo by to možno znamenalo pre Chelsea, keby ste uspeli. Tak určitě uvědomuji si to a jak si přesně řekl, jo, prostě Chelsea nebyla jedna z týmů, který prostě byl favorizovaný jako do finále prostě, jo, zatímco si myslím, že na City je bylo větší tlak v tomhle tom, protože tohle tu sezonu prostě ukázali, že mají formu, hrajou prostě skvěle, konzistentně, zatímco Chelsea byla tak jako na vlně. Myslím si, že na přelomu roku jsme si mysleli, že pomalu to nedotáhneme ani do Evropské ligy, jo, natož do finále Ligy mistrů. Takže za mě to je překvapení určitě, jsem za to strašně rád a Chelsea může jenom získat prostě, jo, takže určitě to finále je pro nás něčím neuvěřitelným. Jsme tam opět po delší době a opravdu se těším na tohle ten den. Luboš, vy jste se nakonec kvalifikovali do té Ligy majstrov skrz ten Leicester, který neuspěl, vy jste tiež neuspěli. Nakonec se tam dostali, takže ta nějaká základná požiadavka být v Lige majstrov byla splněna. Čiže nějako to velmi hrotíš to finále, alebo jdeš to tam jen tak, že motika vystřelí? Tak já jsem se pousmál, když mluvil Mára, že jsme se v lednu málem nedostali do Evropské ligy, protože jsme se do ní nedostali málem ani před týdnem, no právě. Teda do Ligy mistrů. Myslím si, že v půlce zápasu našeho s výsledkem Leicesteru jsme se smířovali s tím, že místo Kanea, kterýho všichni chceme, a tedy si koupíme Dannyho Ingse, ale jako za sebe jsem to tak cítil, že jakoby ten cíl té Chelsea, přestože vlastně jsme utratili Santovi peníze v létě za útok, je prostě ta top 4 a takový ty výkřiky, že jdem na titul a to jsem úplně nebral vážně a myslím si, že už jako ta skutečnost, že Chelsea je ve finále vlastně po 9 letech, už je jako pro náš klub momentální
fáze jako úspěch. No. Takže já si myslím, že si to jako můžeme maximálně užít. A jak říkal Marek, City asi jsou v roli favorita, protože ty už potom touží vlastně od založení, že jo, že to vyhrajou i že budou ve finále teda. Ale tak Bony, jako Bony už čaká 23 rokov. Bony už čaká 23 rokov na to, no. Teda se může... ale těším se určitě a myslím si, že si to může maximálně užít, no. Uh-huh. Lukáš, čo vravíš ty na to finále Chelsea City, že typoval by si to, respektive čakal si nějaké takéto zloženie? Jako City asi ano, ale Chelsea tě asi překvapila? Ale to nečekal asi jako vůbec nikdo, podle mě, jako minimálně ze strany Chelsea. Tam ani fanoušci Chelsea to podle mě jako netypovali. Já samozřejmě Chelsea budu přát jako ve finále, to je jasný. Ale určitě bych je tam netypoval v žádném případě po tom, co vlastně vyhodil Lamparda, tak bych s tím vůbec jako nepočítal a Tuchel si zaslouží obrovskou jako poklonu za to, co za ten půl rok dokázal a prostě jako dostat se po druhý za sebou do finále Ligy mistrů, dva různý týmy, to si jako zaslouží jako velký respekt. A City konečně jakože naplnili to, že už išli do finále. Bolo by to také, že veľmi tvrdé, keby teraz zlyhali? Pretože oni fakt, akože ten tým majú kvalitný už x rokov, ale to finále bolo pre nich zakliaté. Otázka, či teraz urobia ten posledný krok, alebo nie. Jako ja som na to sám zdravý. Chelsea, teda City je samozrejme ako v roli favorita, akože to je jednoznačne. Ale nemyslím si, že to budou mít úplne jednoduchý. Videli sme, Chelsea je porazila v FA Cupu, potom je porazila i v Lize. Takže určitě to jako nebudou mít jednoduchý, určitě to nebude jednoduchý zápas. Já tak nějak si myslím, že moc gólů úplně nepadne. A nedivil bych se ani, kdyby to skončilo v prodloužení nebo až na penalty. Mm-hmm. OK, k tomu se ještě dostaneme k nějakým typom. Liam, opět otázka na teba. Ako bys tak v zkrátkosti zhodnotil tuto sezónu? Asi byla úspěšná, ale fakt tak v zkrátce, že jsi spokojný s tím, jako to probíhalo. Víme, že úvod byl trošku náročnější, ale... Nakonec jste na tom velmi dobrá. Já si myslím, že právě vzhledem k tomu divokému úvodu musí být každý fanoušek City rád s tím, jak ta sezona dopadla, protože když si to vezmeme, tak v listopadu jsme byli na kolikátým 9., 8. místě a vůbec to jako nevypadalo, že bychom měli nějak útočit na titul, jo. A teď, když si to vezmeš, že jsme pár měsíců nebo měsíc zpátky jsme ještě pořád vlastně bojovali o všechny 4 trofeje, jako neskutečný, jako ta sezóna, ač vypadala jako opravdu hodně zlej sen na začátku, tak dopadla asi nejlíp, jak mohla, protože titul máme doma, což je pro mě asi to nejdůležitější, pro mě vždycky byl a bude nejdůležitější ligovej titul a teď, jakoby pokud se nám ještě podaří získat ten double a získat tu vysněnou Ligu mistrů, tak to bude asi jako ta nejvíc legendární sezóna, co kdysi ty mělo, jo, a to mluvíme i o těch sezónách, kdy vlastně 18-19 City vyhrálo domesty, které byly jako jediný tým v anglické historii, že jako samozřejmě spekulativní na úrovni, 17-18, kdy měli jako jediný tým v historii 100 bodů, protože to zklamání z Ligy majstrů podle mě bude obrovské. Myslím si ale, že tady ta sezóna to může všechno ještě trumfnout a já pevně doufám, že to tak dopadne. Bude obrovský, no, ale zase na druhou stranu, když vyhraješ ligový titul, tak nemůžeš být zklamaný jako ze sezónou. Jo, nemůžeš vyhrát titul a být prostě zklamaný z toho, jak to dopadlo. Jo, já už teď jsem šťastný, jak to dopadlo a může to být jenom lepší. Já už nemůžu být takhle zklamaný. Liam vzpomínal nějaký taky, že horší samozřejmě, úvod, co se změnilo? Bude to hodně bolet, pokud to nevyhrajeme, ale nějak tak to ten asi tým nabral brutální formu, neprehrával vlastně, myslím, že až někdy United po nějakom 24. zápase, že zničili tu šnůru City. Co se změnilo v tom City podle teba? Tak pro mě tahle sezóna bylo... jedna velká jízda na horský dráze. Já jsem hned ze začátku, já měl tu výhodu na rozdíl od Liema, já byl na začátku sezóny velký pesimista, tudíž mě ten slabý start tolik nepřekvapil a vlastně to, co se dělo potom, to stabilizování kádru, jak si to krásně všechno k sobě sedlo, jak jsme začali pracovat zezadu, solidní obrana, tak jsem, tak tomu, už jsem věděl, že to bude jenom lepší, že
že máme šanci bojovat o titul. Ostatní favoriti, který jsem myslel, že budou pro nás hodně obtížným soupeřem ze začátku sezóny, začali klopítat a jak říkal Jem, pro mě je i ligový titul nejdůležitější a já bych řekl, že si pořád ještě pořádně neuvědomuji, že jsme vlastně ve finále Ligy mistrů a už to beru jen něco, nějakou nadstavbu vlastně tý dosud úspěšný sezóny, protože je to tak, já jsem prostě byl pesimista, nedával jsem této sezóně velký naděje, viděl jsem favority v ostatních týmech a pro mě už to nemůže být zklamání, já jsem jen překvapený a vlastně nadmíru spokojený s letošní sezónou a věřím, že kdybychom nějakým zázrakem prohráli finále, tak bude ještě spousta příležitostí s tím kádrem, co my máme a asi nás to bude mrzet, ale ne tak dlouho, aby nás to nějak jako, aby to s náma udělal to, co s Tottenhamem 2 roky zpátky. Ještě taková podotázka, že proč jsi šel do sezóny pesimisticky? Já jsem před letním přestupovým období očekával po minulý, řeknu, ne tak úspěšný sezóně, druhý místo, vypadnutí s Lyonem, čekal jsem asi jinou reakci vedení i Pepa a upřímně, když přišel Diáš, vůbec jsem ho neměl nastudovanýho, viděl jsem nějaký zápasy z repre, nevěděl jsem, jak na to reagovat, pořád se tady mluvilo Koulibaly, Upamecano, ale o tom asi není potřeba mluvit, jaký Diáš měl prostě vliv na celý kádr a to jsem prostě nečekal, neviděl jsem to na začátku sezóny, jen asi málo kdo to mohl předpovídat. Já jsem teda čekal něco jiného, ale díky bohu jsem se mýlil a jsme tam, kde jsme. Luky, je toto podle těba nejlepší City, jaké jsme tu kedy mali, alebo je to výsledok možno slabšej formy ostatních týmů, korona, krízy a podobně? My jsme to řešili minule, že za mě to nebylo to nejlepší City, ale to je hrozně... Prostě hrozně jako diskutabilní. Kluci měli pravdu v tom, že ta defenzíva je suverénně nejlepší, jakou kdysi ty mělo. Tam jako není o čem. Na druhou stranu už jsme viděli jako lepší ofenzívy a lepší... I dejme tomu, když byl v týmu jako Fernandinho v prime, tak i ta záloha za mě jako byla dál s Davidem, prostě David Silva, Fernandinho, Kevin. Plus tam byly křídla, byl tam Aguero ve formě, takže ta ofenzíva za mě jako byla prostě na vyšší úrovni a za mě to nejlepší City, který bylo, tak nevím, co to bylo za sezonu, myslím, že 2017-18 to bylo, nebo 18-19, teďka si nejsem, no prostě ta 100-bodová sezóna, kdy tam řádil Sané, Sterling, oba dva v základu. To je 17-18. Jo. 17-18. No, prostě jak hráli Sané, Sterling, David Silva, Kevin, Fernandinho a v útoku Aguero, to za mě bylo jako totálně ultimátní, všichni prakticky v prime a akorát tam byla jako horší defenzíva. A prekvapilo tě, že City vyhralo titul? Lebo myslím si, že keď jsme robili nějaký podcast před začátkem sezóny, tak jsme vlastně pasovali do roli favorita asi Liverpool, ako určitě aj City, ale myslím si, že zrovna ty si hovoril, že Liverpool podle teba. Aj keď už nepamätám si to, je to predsa len rok dozadu, ale čeká to nejako prekvapilo, že City vyhralo titul. Možno vzhľadom na ten slabší úvod, hele, ak to môžeme nejako povedať. Hele, vzhľadom na ten slabší úvod, jo, ale jako přímo před sezónou ani ne, prostě Liverpool, City pro mě byly favoriti. Mm-hmm. A v Lize majstrov City? Tam jako to myslím... No v Lize mistrů určitě ne, tak to já jsem čekal, že Guardiola tam zase nastoupí s Gundoganem na beku a s Kancelem na podhrotu. Takže... Zatím. Jako bohužel můžu říct, to nestalo, no. Zatím, ale ve finále je pořád dost času. Ve finále je pořád dost času. Já jsem čet, že jsem chce kopat penalty, tak by mohl nahrot rovnou. No a kámo, jest, nastoupí Garcia, půjdou na 3 stopery, defenzivní záložník Jesus. No. Pokud to bude z offside, tak to je jedno jako jasný gol od Wernera, to není o čem. Jako. Bohužel. Ty vole, Garciu, ne.
Poďme teraz na Chelsea. Marek, my sme tu sezónu mohli nejako rozdeliť na dve polovice s Lampardom a s Tuchelom. Môžeme kľudne, ako chceš, kľudne môžeme aj toho Lamparda, vraciame sa k nemu pravidelne, ale ako by si ty zhodnotil tú sezónu Chelsea? Vieme, že tam boli obrovské očakávania, v oktobri sa rozprávalo o titule, 210 miliónov, Werner, Havertz, Chilwell, Thiago Silva, neviem kto ešte, každý, Ziyech, takže tých mien bolo fakt veľmi veľa peňazí sa minulo. Ako si spokojný ty so sezónou? Tak sezónu, jak si říkal, můžeme rozdělit na dvě části. Ty očekávání byly asi velký, ale málo lidí si asi uvědomovalo, že v podstatě jenom Chilwell byl hráč, který byl zvyklý na Premier League, takže ta adaptace nějakou dobu trvala, Kai Havertz, prostě COVID, jo, prostě bylo tam spousta problémů, Lampard nevěděl úplně co hrát, to už jsme tady řešili několikrát, prostě za toho Lamparda to nebylo úplně takový. Velký očekávání, pomalu na konci minulého roka prostě jsme se směřovali pomalu se středem tabulky. Přišel Tuchel, obrovská změna. Za mě ta sezona, jakoby chápu fanoušky, že když prohrajeme prostě proti Aston Villa, Arsenalu a tak, tak je to prostě těžký, ale prostě zkrátka tam, kam jsme se dostali tuhle tu sezonu v rámci toho, kde jsme byli v polovině sezony, je prostě něco neuvěřitelného, jo. A to prostě si půlka lidí nedokáže uvědomit, jo, že prostě zkrátka i přesto s tím, co máme, jsme v půlce sezony prostě vypadali, že nedostaneme ani se do Evropské ligy. Prostě o finále Champions League absolutně to jsme si neříkali, už jsme si vytáhli Atletico prostě, jako jo. Takže prostě zkrátka tam bylo spousta věcí, pak přišel Real, jo, a další, takže za mě ta sezona je úspěch, i přesto, že jsme teda prohráli proti Leicesteru v FA Cupu, kde jsem doufal, že tak nějak ten FA Cup bychom mohli získat, že by to bylo takový první pohár pro Tuchla. Za mě obě dvě ty svoje půlky tý sezóny mají svý pro i proti, jo, prostě Lampard něco viděl a ta hra stála za nic, ale zase Tuchel umí, ale zase nevím, jo, poslední dobou jak třeba nekonzistentnost tam je furt, ale tak to se nemůžeme divit, prostě samozřejmě 4 měsíce jsou 4 měsíce, i přesto, že Tuchel prostě s tím týmem udělal něco neuvěřitelného, tak prostě furt je to malá doba na to, aby se něco změnilo, krom toho v kádru jsou prostě stále hráči, kteří už tam nemají co dělat. Prostě za mě, už tam nemají co dělat, jo. A to je věc, která se pod Tuchlem, nevím, pod Lampardem jsme viděli. Klidně můžeš jmenovat těch hráčů, klidně. Prostě zkrátka pod Lampardem jsme viděli takovou selekci trošku, jo. Alonso, proč jsme ho neviděli hrát vůbec? Prostě jo, Jorginho. A tyhle ty hráči prostě vůbec nehráli, jo. A pod Tuchlem hrajou. Prostě, jo. Samozřejmě Alonso ne tolik, ale Jorginho hraje dobře, Kanté je zraněný. Říct, že Gilmour by mohl zastoupit Jorginho, je asi trošku nadsázka, ale prostě jsou tam určití hráči, kteří už podle mě v Chelsea nemají vůbec co dělat. A právě je to, já očekávám na konci sezonu odchod Alonza, Emersona, Jorginha, určitě odejde Abraham, Giroud. Ty odchody jsou fakt obrovský, co jsou očekávaný. Otázka je, jestli budou moc odejít, jo? Protože přece jenom víme, že Abrahamova cenovka je nějak 40 mega nebo kolik se říkalo. Nejsem si úplně jistý, jestli bude v Anglii klub, který ho bude moc zaplatit. Sám Moyes řekl, že měníme. Prostě bezdem to určitě nebude, jestli se mluví o tyhle částce. Za mě je sezona úspěch a jako možná to bude znít jako nadsázka, ale prostě finále není nereálný. Prostě není za nás. Jak jsem říkal, na City je prostě tlak, jo, vyhráli ligu, jsou momentálně asi nejlepší tým na světě, můžeme to říct, asi momentálně tu sezonu 100%. A je na ně tlak, protože do toho finále se tlačí strašně dlouho, my jsme se tam v podstatě dostali úplnou náhodou, dá se to tak říct prostě, jo, protože si Chelsea nebylo favorizováno. A dokázali jsme je dvakrát porazit, to je taky jedna z věcí, samozřejmě další zápas, úplně nová hra, 90 minut, jo. Uvidíme, ale za mě ta sezona je úspěch, samozřejmě ne úplně vysněná, ale je to úspěch v rámci toho, co se prostě událo během té sezony. Opravdu bylo to, jak říkali i kluci ze City, prostě bylo to jak na horský dráze, to můžeme říct i my prostě, u nás to bylo rozšílenější. Takže za mě ta sezona je úspěch, ale prostě do nové sezony se tam musí udat hodně změn, fakt opravdu hodně změn. A jsem rád, že tyhle ty změny bude mít Tuchel na starosti. To je otázka, či bude mít Tuchel alebo Abramovič. Tam by som si úplne nebol istý, ale každopádne asi s Tuchelom začne keď ďalšiu sezónu, to je fakt. Ľubo, ty si akože máš premiéru dneska medzi nami, ako by si ty zhodnotil túto celú tvoju sezónu za ako fanúšika Chelsea? Spokojnosť, nespokojnosť? Tak já jsem asi spokojený, trošku mě mrzí teda ten FA Cup, hlavně kvůli klukům mladým, protože by překlenuli takovou
tu jakoby tíhu té první trofeje, kterou by si určitě jako zasloužili minimálně Cobham Boys, jak se jim říká, ale jako naše sezona byla taky horská dráha, no, trošku v jiném směru než sezona City, jak říkal Dan, ale celkově spokojenost, protože prostě nebyl jsem úplně jako v naději, že budeme hrát o titul, protože ať už Lampard byl nebo nebyl nějaký taktický velmistr, tak měl určitě čuch na hráče a bylo vidět, že v létě se vlastně snažil a myslím si, že tam vznikl ten hlavní problém, kde se vlastně srazil s vedením, že chtěl doplnit vlastně charakterově ten náš tým a mohli jsme vidět vlastně hráče, který hrajou teď, jako když třeba vyjmenuju Rüdigera, který je teď top jako stoper, tak v podstatě si nekopnul Jorginho, Alonso to samý. Myslím si, že Lampard věděl proč a třeba taková ta nekonzistentnost těch výsledků, která se nám děje teď, je podle mě pramení jakoby z povahy a charakteru těch hráčů, což teda souhlasím s Markem, že v nás v létě čeká asi další obměna a nebyl jsem úplně pozitivní před sezónou už kvůli tomu, že nemám rád, když nějaký tým nakoupí za velký miliony liber a hned se pasuje do role nějakého favorita, protože víme, jak ty přestupy z těch jiných lig prostě chodějí. Jako jediný přestup, kterým jsem se já byl jistý, byl Thiago Silva, což se asi všichni shodneme, že to je takový hráč, který by prostě byl schopný hrát dobře úplně všude. A jsem si byl jistý docela Mendym, protože to je kvalitní golman, ale do té sezony jsme v podstatě vstupovali s půlkou nového kádru a úplně jsem jako nebyl jsem úplně v naději, že hned od prvního kola jako budem válcovat ligu, jako nám někdo to se snažil vnutit, zejména z anglických médií. No. Ale takže abych chtěl na otázku, za mě spokojenost, protože můj cíl byla prostě top 4 Liga mistrů, protože to je stejně jako kluci ze City, prostě ta Premier League je pro mě vždycky na prvním místě, a takže za mě jako spokojenost tomhle tom. Luky, ako ty vidíš sezónu Chelsea? Bavili sme sa o tom už tiež veľakrát, či už s Marekom na streamoch, na podcastoch, ale tak predsa Tuchel. Finále FA Cupu, OK, vypadli, ale dostal sa do finále, štvrté miesto nakoniec ukopal. O tom sme sa vlastne bavili často, že čo ak Tuchel neukope štvrté miesto, že čo potom s ním. V finále Ligy majstrov boli na tej priaznivejšej strane toho losu, to asi všetci uznáme. Vyhli sa PSG, vyhli sa Bayernu, ale sú vo finále, koniec koncov, nikto sa na to nebude pýtať ani možno o rok, nie to opäť. Ako ty vidíš tú sezonu Chelsea? Vzhľadom na tie posily, 210 miliónov. Já bych to asi nehodnotil vzhledem na ty posily, tam jako je nutné to rozdělit na ty dvě sezóny, to nejde podle mě hodnotit jako celek, prostě Lampard měl jednu část, Tuchel má druhou část a ačkoliv já jsem byl jako jeden z těch, který by Lampardovi ještě dal čas, tak zpětně určitě prostě změna na Tuchela bylo dobrý rozhodnutí a jak jsi říkal, jako je tam velký ale, což je v tom, že byla tam ta lehčí část té Ligy mistrů, ale pořád to neznamená, že to byly nějak easy soupeři. Prostě jmenovitě ty týmy jsou hodně silný, výkonnostně už je to horší. Ale co je důležitý, tak prostě zvládla Chelsea všechny ty zápasy a dostala se až do toho finále a to se ve finále počítá. A teďka úplně v klidu můžou tu Ligu mistrů vyhrát, takže podle mě jako hodnotit to jakkoliv jinak než jako velký úspěch je podle mě jako úplně out, protože v momentě, kdy se dostaneš do finále Ligy mistrů, tak ta sezona musí být úspěšná. Ak si v Ligy majstrů. Jako, dobře. Jo, asi jo, ale v ten moment klidně můžeš skončit sedmi a vyhrát tu Ligu mistrů a vlastně bude úspěšná. Keďovi, samozřejmě chápem. Posouváme se dělej. Liam, ako by si zhodnotil ty posledné zápasy City? Z akou formou vstupuje vlastně Manchester do finále Ligy majstrov? Mám tu aj nějaké výsledky, tak samozřejmě porazili jste Paríž, následně Crystal Palace, potom v odvete opět Paríž, prehrali jste Chelsea, vyhrali s Newcastlem, to už ten zápas víme, Scott Carson v bráně, legend, následně prehra s Brightonom, výhra s Evertonom. Ako by si ty zhodnotil možno nejakých po tých posledných 5-6 zápasov, možno aj nejakého hráča, ktorý je vo forme, ktorý má možno nejakú horšiu formu, tak nám to trošku priblíž, že s akou formou vstupuje City do finále. Ono je hrozně těžký popsat formu City, protože podle mě ta nejde schrnout v těch posledních zápasech, protože už bylo
3 týdny zpátky bylo jasný, že City bude brát titul, jo, takže to, že se prohrálo s Brightonem, nebo to, že ty zápasy třeba nevypadaly, nebo nebyly výkonnostně takový, jaký by měly být, já si myslím, že to bylo právě hodně ovlivněný tím faktem, že prostě máme titul, jo, a že se prostě do toho nešlo úplně na 100%, protože přece jenom jako nechceš se zranit před životním zápasem, jo, protože jsou tady prostě hráči, kterým táhne na 30 a v životě nikdy nehráli v finále Ligy mistrů a chtějí si ho prostě zahrát. Zároveň jsou tam prostě mladí kluci, který tu Ligu mistrů chtějí hrát, jo, takže šlo se do toho trošku improvizovaně, jo, tam Scott Carson, že jo, zachytal, že jo, proti Newcastlu, ale nemyslím si, že momentální forma, že by se dala jako brát jako nějaká výpovědní hodnota do toho finále. Jo, v podstatě asi jediný zápas, který bychom mohli brát v potaz, tak je ten zápas s tou Paříží, kdy se bojovalo o postup do finále, že jo. Ale jinak ty ostatní zápasy už byly takový trošku jako, že dobrý, máme titul, hlavně ať se nikdo nezraní a jdeme to ukopat, jo. Takže vůbec netuším, jakým stylem do toho půjdeme, ale současnou formu bych rozhodně nebral nějak vážně u City momentálně. A možno nějaký ten hráč, který tak výkonnostne je na vrchole. Respektíve minule sme sa bavili, že trošku Cancelo šiel dole v posledných zápasoch. Je tam nejaký taký výpadok, výkyv, respektíve hraje niekto nad svoje očakávania? Ja si nemyslím, že tam niekto takový. Jako Foden jako ten je opravdu jako neskutečný a přijde mi, že je neskutečný jako ešte víc než předtím. Jo. Ten, mne přijde, že on jde nahoru každým dnem. Jo. Takže ten je opravdu skvělej. A jinak jako všichni jedou svoji klasiku víceméně, tam jako není, že by někdo, možná bych vyzdvihnul ještě Zinčenka, který vlastně pár měsíců zpátky byl v podstatě jasná lavička a teď by mě vůbec nepřekvapilo, kdyby šel do základu na to finále Ligy mistrů, vůbec by mě to nepřekvapilo, protože jako s tím, jak Cancelo šel herně momentálně trošku dolů a Zinčenko jak vyletěl vlastně za poslední třeba 2 měsíce, tak jako vůbec bych se tomu nedivil, kdyby toho levýho beka hrál Zinčenko od základu, co se týče finále. Takže asi on je pro mě asi takový jakože takovej vzor toho jako hráče, který v poslední době hrozně vyletěl nahoru. Mm-hmm. Takže já bych asi zvolil Zinčenka v tomhletom případě. Dan, čo ty a posledné zápasy City, ako povedal Liam, nehrali ste možno o tak dôležitú vec, ako hrala Chelsea. Kto ťa teba tak možno zaujal, respektíve čo vravíš na tie výkony v posledných zápasoch? Ja naprosto súhlasím s Liamem. Podľa mňa od postupu z Paříží byly naše výsledky v lize naprosto irrelevantní, co se týče jakoby naší formy. Jediný zápas, který mohl něco znamenat, byl FA Cup s Chelsea, se kterým jsme ale nenastupovali s tou nejlepší naší jedenáctkou, to bylo snad zřejmé. Bylo vidět, že tým potřebuje nějaký odpočinek, tam bylo strašná zápasová zátěž, která jakoby smrdila nějakým zraněním, takže podle mě Pep to vyřešil jak nejlíp mohl. Ten titul už byl jasný, podle mě ty ztráty nás absolutně nemusí mrzet. Bral bych jakoby nedůležitý ztráty s Brightonem, tak výhru 5-0 s Evertonem, prostě to bylo, že výhra, ztráta, jako asi nikdo nečekal, že klepnem Everton 5-0, ale stalo se to, ale ve finále to nikdo neřešil, protože asi to ani nebyl původní cíl Guardiola jakoby do toho zápasu. A já věřím, že Pep měl nějaký svoje důvody, proč určitě nenasadil jakoby stejnou taktiku, stejný hráče, co nasadí ve finále proti Chelsea, stejně jako nasadil teď v lize proti ní, kdy jsme taky ztratili. Já věřím, že za tím všem se schovává nějaký vyšší plán, snad ne Gundogana Bekovi nebo Garcia v základu, ale já Pepovi věřil, věřím a vždycky mu věřit budu, takže to vůbec nepovažuji za důležitý jakoby momentální formu, co se týče nějakých výsledků na papíře. K nějakému překvapení
A to, to bych asi řekl už od odvety z Paříží, kdy hrál Fernandinho v základu oproti Rodrymu. Pro mě bylo veliké překvapení, když jsem ho viděl na soupisce hodinu před zápasem, ale on byl prostě všude. Já vím, že to bylo asi prostě nějaký individuální rozhodnutí kvůli Neymarovi třeba, aby, protože asi je jasný, že Rodry by ho běhavě a prostě nestíhal, tak tam dal Pep Fernandinho, což se projevilo jako geniální krok ve finále. A nevím, jestli má Chelsea někoho takovýho, takhle nad tím přemýšlím, tak asi ne, aby Fernandinho ve finále hrál, ale na druhou stranu bych se vůbec nedivil, kdyby jo, protože Pep by si to určitě obhájil. Takže za mě pro ostatní by mohl být překvapením, že bude hrát Fernandinho, pro mě by to zase tak velký překvapení nebylo. Marek, rovnáka otázka na teba. U vás to bylo trošku také, že viac vyostrané ten záver sezóny. Písali jsme si vlastně na Messengeri. Leicester vyhrával, Leicester potom remizoval, Leicester prehrával, skoro ste neboli v Lige majstrov, potom ste boli, zase ste neboli, bolo to ako na hojdačke. Ak by som mal zrekapitulovať nejakú formu, tak výhra na City, prehra s Arsenalom, veľký škandál, následne prehra s Leicesterom vo finále FA Cupu, výhra s Leicesterom, prehra s Aston Villou, fakt to bolo ako na hojdačke, takže s akou formou ide tá Chelsea, čo týka nejakého herného prejavu a možno výsledkovo, a kľudne aj nejakých hráčov môžeš opäť vyzdvihnúť. Alebo skritizovať. Tak co se týče výsledků, tak doufám, že to nějak nebude klíčový fakt toho, jak by mohl dopadnout v finále. A to si ani nemyslím. Hele, jo. Když se podíváme na zápas Leicesteru, tak už u zápasu Arsenalu Tuchel říkal, že to je jeho vina, kvůli tomu, že prostě špatně vybral sestavu. Že se nepoučil hned po zápase s Leicesterem, jsem absolutně nepochopil, prostě co postavil Alonso, prostě a nevím, prostě ty hráče, co šli do finále FA Cupu, jsem absolutně nepochopil, proč to takhle udělal. V podstatě jsme na to doplatili. V podstatě, co jsme vyhráli na City, tak ta forma šla trošku dolů, ale byl tam vidět prostě strašný rozdíl toho FA Cupu a toho ligového zápasu s Leicesterem. Prostě nastoupila úplně jiná jedenáctka, úplně jiný zápal, až hned to šlo, jo. Myslím si, že kluci ze City mají jiný důvod, proč nemusí řešit tolik ty výsledky, my máme zase jiný důvod, já si myslím, že to je ten, protože naše výsledky prostě furt nejsou konzistentní, naše výkony už vůbec ne. Takže z toho důvodu si myslím, že my z toho vyvozovat úplně nějaký závěry taky nemůžeme. Koho bych vyzdvihnul, tak se mi hodně poslední dobou líbí Tony Rudiger. Prostě ten, jak hraje teďka v obraně, tak to je něco neuvěřitelného. To, jak v podstatě, jak byla taková ta bitka proti Leicesteru, bylo taky docela zajímavý. Za mě prostě teďka momentálně máme tam nějakých pár men, asi když jsem ani nedokázal říct, kdo bude klíčový potom ve finále. Doufám, že se vrátí Kante a Kovačič, že budou spolu, nechci vidět Jorginho ve finále. Mendy se snad vrátí, to by taky nemělo být problém, úplně teď nevím, jak je na tom zdravotně, mělo by to být každým dnem, buď dneska, zítra, mluvilo se o tom, že to nepůjde ve středu, tak to půjde ve čtvrtek nebo v pátek. Jo, já jsem neměl čas se dneska na to nějak podívat, takže super. Už za mě Chelsea by do toho měla jít s naprostou tou, no. Ale jak říkal Lubo, já souhlasím absolutně s tím, že prostě náš problém není ani tolik potom ta kvalita těch hráčů, ale ten charakter celý prostě, jo. Absolutně se mi nelíbí Ziyech, prostě, jak přistupuje k zápasům. Rozhazuje tam rukama, když je střídaný, tak kouká, jak já nevím co, prostě, jo. Alonso, Jorginho, prostě tam opravdu není zase takový problém prostě v té kvalitě těch hráčů, ale k tomu, jak ty hráči přistupují k tomu, jo. Už to jsou jenom detaily, ale upřímně řečeno jsem nepochopil to chování Aspiho prostě. Prohráváme 2-1, dobrý, už šlo o hovno prostě, poslední 2 minuty do konce. On se tam rozmáchne prostě plác, já nevím, takhle se má chovat kapitán Chelsea? Prostě tohleto, nevím. Poslední dobou se mi, a to souhlasím s Lubem, jako s tímhle s tím, že prostě chování našich hráčů některých si neodpovídá tomu, jak by měl prostě se chovat hráč Chelsea prostě. Chci rád za tu Chelsea, chci umřít za tu Chelsea a takhle se mají k tomu chovat. Půlka těch hráčů tam je prostě jak na dovolený, jak já nevím, prostě no, jsem tady na chvíli, za chvilku jdu, prostě jo. Nevím, nelíbí se mi to v tomhle tom. A některý hráči by se měli rozhodně uvědomit, co dělají. A jak říká Lubo, prostě Lampard měl na některý tyhle ty hráče prostě čuch, proč prostě nehrál Alonso, proč nehrál Jorginho, prostě je to na jednu stranu na zamyšlení, jo. A poslední výsledky prostě no,
Měli jsme zranění, nehrál Kanté, což je znatelná prostě ztráta. A uvidíme, no. Já věřím, že Tuchel stejně jako v předešlých dvou zápasech proti City prostě bude vědět, jak se na City připravit i po třetí. A doufejme, že nám představí úplně to nejlepší, co Chelsea momentálně má, no. Mhm. Lubo, jako to vidíš ty? Ale je smutný, no, že nám zařídili top 4 jako slepice, no. To je jako... To jako gratulovat slepicím jsem si myslel, že jako nikdy nebudu. Nejsem úplně John Terry, který jako úplně zase takhle nenávidí, jo, ale... No to já jo teda. Ale dneska jsem četl, že prej Bale chce ukončit kariéru, tak aspoň, že poslední věc, co udělal ve fotbale, je, že nás dostal do Ligy mistrů, to jako cením. Ten ještě vyhraje Euro. Ne, ale to je pravda. Ten moment, keď vás golfista dostane do finále do Ligy mistrů, to je krásné. Až bude na olympiádě v golfu, tak budu fandit za to trošku. Tak pojď, Lubo. Ne, ale takhle. Trošku jako ta naše forma, já si myslím, že už poslední měsíc opadl takový ten nový trenér efekt, taková ta aura klasická, kterou my známe i z druhé strany, kdy my snad 4 nebo 5 sezon v kuse potkáváme týmy, který mají otřesnou formu, vyměnějí si trenéra a dostaneme od nich 3-1. Takže tohle ta aura na nás jako platila, fungovala dlouho. Myslím si, že jsme trošku dosáhli maxima, co se týče toho rozestavení, že týmy se naučili proti nám hrát, vlastně to předved Arteta, předvedl to Rodgers, předvedli to teď Aston Villa, postavili si tam 3 věže dozadu a my prostě s tou 3-4-3 a málo kreativní vlastně tou řadou těch středních záložníků, což Jorginho, Kova i Kanté jsou, tak prostě Jorginho s Kovačičem mají asi 0+1 ze hry dohromady za celý rok, což prostě je dost složitý s tím hrát takhle v té 3-4-3 a proti v podstatě 5 obráncům tam Werner, Mount a Pulisic jako nic nezmůžou, nebo Ziyech a td. Takže si myslím, že jsme jako dosáhli maxima této formace a trošku si myslím, že to je pro nás nevýhoda, protože trošku očekávám, že City nastoupí tak jako proti PSG, kdy do nich Paříž docela bušila a City vlastně strestali z protiútoku, s čímž my máme extrémní problém. Ale takže jakoby těm výsledkům nevím, jestli přikládat úplně váhu, myslím si, že do toho finále jako nastoupíme jinak. No a co se týče nějaký individuality, možná překvapivě bych asi vyjmenoval Mendyho, nebo zvolil Mendyho, protože dost lidí to přehlídla. Hodně jsme hypovali Mounta, Kantého, klasicky Silvu, ale v podstatě do toho finále a semifinále nás dostal i Mendy v Lize mistrů, kdy Benzemovi chytil v podstatě 2 čistý góly. A je prostě znát, když ten Mendy v té bráně není. Já dlouhodobě prostě nejsem zastánce Kepy, i když naší jako fanbase je z nějakého důvodu strašně jako hájenej a já vím, že dostává góly, který prostě v uvozovkách za ně nemůže, ale já jsem si našel statistiku a dostal víko od Tielemance, tam, kde se sešlo samozřejmě spoustu jako faktorů, ale Kepa z 5 střel do pravýho víka a ze 4 střel do levýho nechytil ani jednu, což prostě za to třeba nemůže, on má krátký ruce, je malej golman, pro srovnání Alisson čelil asi 15 střelám do stejných jako míst a dostal z toho góly 2, jo, takže když si pak připočtu komický gól proti Arsenálu, který se nedostal do šance, my jsme si ten gól museli dát sami, tak víc než jakoby to, že jsme prohrávali, bych to přišknul tomu, že prostě hráli ty hráči, který hrát nemají, protože nevěřím tomu, že Mendy by předvedl, i když to nebyla úplně chyba Kepy, ale prostě já nevím, který tým dostává tak komický gol jako my, když tam stojí v bráně Kepa, prostě nevím. A pro mě jako v celé Evropě neexistuje ten tým a už to není náhoda jako za mě, takže proto bych zvyzinul Mendyho, protože ten tým prostě s ním v zádech hraje úplně jinak. Ať už protože je to skvělý golman, taky protože je i podle mě jeden z těch větších, možná i jeden z těch největších lídrů obrany, když nepočítám Silvu, který samozřejmě je v tom ještě úplně jiná třída, takže tak to vidím, no. Zhruba. Mm-hmm.
Luky, my sme už túto tému trošku rozprávali paradoxne v podcaste o Barcelone, ale máme vo finále Ligy majstrov vlastne dva anglické kluby. Je to nejaký odraz doby, kde sa momentálne nachádza anglický futbal? Jo, ale možná spíš než obraz doby, kde se nachází anglický fotbal, spíš kde se nachází ty ostatní ligy. Protože prakticky, když se podíváme do Itálie, tak tam jsou kromě Interu všichni mimo. A už asi Inter bude. Přesně tak, jsem to chtěl dodat s tím, že skončí Conte, Lukaku jde do City, takže oni budou taky mimo. A ve Španělsku Barça i Real jsou out, s tím už jenom to, že vyhrálo titul prostě Atletico a nic jako proti atletům, ale vyhráli titul s nejnižším počtem bodů za posledních 15 let, nebo 12, teďka nevím, 12 nebo 3, 12 nebo 15 let. 12 určitě, 2-9. No, takže jako s 80 kolik třema bodama nebo dvěma kolik měli, no prostě normálně by to bylo jako druhý místo, v některých případech dokonce až třetí místo. Teďka s tím vyhráli titul s tím, že víme, jak na tom je Barca, jak na tom je Real, nebo ani jeden z týmu na tom není dobře. A za mě jako jediný, kdo se tam do toho finále mohl dostat, tak byla Paříž a Bayern. Mm-hmm. Za mě oba dva doplatili na to, že jim prostě chyběli klíčoví hráči v ty klíčové zápasy. Lewandowski chyběl proti Paříži a potom Mbappé proti City. To chybělo i v prvním zápase. Proti City, no. Mm-hmm. Ale to je velká pochvala pro City. Určitě. Hele, to je jasný, tam jako tam není o čem. A Premier League je momentálně nejdál a tím, že byla ta pandemie, tak tím se to ještě víc umocnilo. Protože ty anglické kluby jsou nejsilnější jako finančně. A ty kluby z těch ostatních lig budou mít problémy. A myslím si, že jako Superliga prostě je největší problém pro všechny velkokluby, kromě anglických týmů, Paříže a Bayernu. Ale myslím si právě, že pro ty ostatní týmy to bude mít jako velký následky a Inter je jako první z nich. No. Inter je první z nich, můžeme očekávat možno do budoucna Juventus, uvidíme. Aké oni zavedú tieto opatrenia, vieme, že už sa hovorí o predaji Ronalda, uvidíme čo ACčko, tí na tom tiež nie sú ideálne, Barca dlhodobo v kríze, no a Real to zatiaľ nejako drží, ale uvidíme, ako to dopadne. Liam, idem teraz na teba, tak vieme, že myslím, že vy ste dávali dneska alebo včera taký obrázok na tú vašu stránku, že Manchester City akože najväčší, najmenší klub na svete, alebo nejako takto tam bolo po anglicky napísané, bol by ten titul v Lige majstrov už taká fakt tá posledná bodka za tým, že áno, my sme tu a že berke nás vážne, aj keď samozrejme je to tak vtipné, pretože City dominuje v poslednom 10-ročí Premier League, ale je to už fakt taká tá posledná bodka, čo potrebuje váš klub k tomu, aby bol proste tak nejako už braný vážne aj v tej Európe? A keď je to vtipne, ale akože... Jak říkáš, jako my i když budeme dominovat dalších 20 let, jo, tak stejně prostě budeme malej klub. Já si myslím, že ta Liga mistrů je spíš jakože jenom takový symbolický gesto, jakože hele, jsme tady, jo, ale stejně jako nemyslím si, že by to mělo nějaký velký význam, protože vemte si, že Chelsea už má za sebou Ligu mistrů, dokonce byla dvakrát ve finále, teď je tam po třetí, pokud se nemýlím. A pořád se ozývají hlasy, že to prostě je umělej klub a že prostě je to koupený úspěch a takovýhle. Takže já si myslím, že bohužel, sice už míň u Chelsea, ale i tak si myslím, že to bohužel jako nezmizí. Jo? Že City jako... I kdyby prostě teď vyhrávalo tituly každý rok, tak stejně pořád bude to bude braný klub, který je uměle vytvořený, stejně tak je braná i Chelsea ještě pořád. Jo? I když samozřejmě míň než dřív. Ale myslím si, že ta Liga mistrů by bylo jenom nějaký jakože symbolický gesto. Nemyslím si, že by to jako mělo nějaký jakože, že by to bylo něco víc, jo, protože jako už jenom to, když v Anglii vyhraješ 3 tituly za 4 roky, jako co je větší jako důkaz dominance. Jo, jako nevím, jako jo, můžeme to vyhrát, ale stejně si myslím, že to žádný větší význam mít jakože pro drtivou většinu lidí jako nebude. Rozumím tomu pohledu, je to veľmi vtipné akože, ale fakt sa s tým stretávam a ja tak veľmi často. Môžu sa do toho jenom vložiť? Samozrejme. Tohle,
Mě tohle takhle, je vždycky nějaká rivalita, ale my se s Liamem jako bavíme nějak jako pravidelně, ať už prostě o fotbale, nebo i jako většinou o fotbale, ale nejenom o našich týmech. To bylo velmi pěkné. Jak to chtěl zahrát, ty jsou tam už pak uvědomu, jestli baví jenom o fotbale. Ne, ale že jakoby myslím si, že fanouškům Chelsea je to City tak jako rivalitou asi nejblíž, protože jsme sázený, jak říkal jen do toho stejného balíčku těch ropných a šejkových peněz, kde spoustu lidí, co tak čtu, ani neví, kam, odkud ty finance pocházejí, když prostě ten tým má peníze, tak automaticky je to šejka, nebo já nevím. Já bych třeba rád upozornil na Arsenal, který, když si nakupoval, tak si musel vzít extrémní půjčky od Bank of England a nevidí to ani jejich fanoušci, což mi přijde ještě horší, když si vlastně budujou budoucnost půjčenýma prachama a hrozně se vlastně ohání historií. Přitom jako každý klub má jako svůj historii, to, že jsme byli úspěšní nebo neúspěšní, neznačí to, že nás prostě financuje ruský miliardář, City má Mansour, United má někdo jiný a tak dále. Takže já to úplně nesnáším, to srovnávání, a přijde mi, že to akorát ukazuje jakoby neinformovanost těch lidí. Samozřejmě v nějaký jako formě srandy a tak, tak to sranda bude vždycky, toho se prostě jako nezbavíme. A myslím, že se to nezbavíme ani třeba za 100 let prostě, až ty kluby budou 300 let starý, tak furt to budou prostě oil clubs a to prostě nám je přisknutý takováhle nálepka. No. Ale jinak je to pro mě už jako takový dětský. Ale já si třeba myslím, že další generace, nebo ob dvě generace už se tohle vůbec nebude řešit. Ale vůbec jako. Je to možný. Samozřejmě jako naše generace to bude mít vždycky, jako i až se uvidíme s Liamem a s Danem za 20 let, tak furt tam bude Ando. Ale nebo Bonneville. Bonneville Freeze 98. tam bude pořád, jako. Ale jinak si myslím, že tohle prostě přijde nová generace fanoušků, která už nebude znát to City nebo tu Chelsea jako předtím. A u Chelsea už si myslím, že se tohle děje. Že u Chelsea už je to jako hodně, hodně málo, u City je to pořád ještě jako dost aktivní. Ale přejde jako jedna, dvě generace a ty fanoušci už to vůbec nebudou řešit, protože oni vyrostou v tom, že Chelsea a City jsou jako velký kluby, který dlouhodobě bojují o titul, a když bojuješ 20 let o titul, tak prostě už tam nemáš co říct. Takoby, no. To je rozdíl, jestli tam bojuješ o ten titul 4 roky nebo 20-30 let. To nám vyrástě dost nevychovaná mládež, když to nebudu vědět. Jo, no, tak ještě, že existuje Lipsko, že jo? Lipsko to bude slízávat neskutečně. Naštěstí. No. Tam se to bude dědit. Každopádně, pojďme už trošku bližšie k tomu konkrétnému zápasu, aj keď nebude to až tak blízko, ale už jsme to trošku tak akože načrtli, že nedá sa nespomenúť to, že Chelsea porazila v posledných dvoch zápasoch Manchester City. Chlapci zo City samozrejme budú namietať, že tam hralo C-čko alebo B-čko. Keď sa pozrieme na tie zostavy, tak v prvom zápase bránke Ederson, Ake, Diaz, Laporte, Rodri, následne, a neviem, čo to bolo vlastne za formácia, Mendy, Torres, Sterling, Cancelo, neviem, kto tam hral v strede poda, či Torres a Sterling, v útoku Jesus a Aguero, druhý zápas, Zach Steffen v bráne, Mendy, Laporte, Diaz, Cancelo, Rodri, Fernandinho, Sterling, De Bruyne, Torres, Jesus, čiže opäť neboli to Ačka, určite nie, ale Marek, otázka na teba, že veríte si po týchto dvoch zápasoch nejako viacej na tú Chelsea? A keď ako vravím, že City. Fakt tam boli City, že fakt tam neboli plné týmy, ale predsa len dvakrát ste ich porazili. Tak je tam určite z mý strany, určite z hráčů strany nejaký určitý pocit, že prostě zkrátka už jsme dvakrát porazili, tak pojďme rozmáznout po třetí. Určitě tam nějaký takový pocit je. I z mý strany samozřejmě jsem obeznámený s tím, že tam byla nějaká určitá sestava, která hrála. My jsme v FA Cupu taky rozhodně neměli Ačko, takže zase jako FA Cupem se taky nemůžeme úplně to. Liga byla samozřejmě taky o něčem jiným. Hele, je to třetí zápas, je to úplně jiný zápas, nový zápas. Hráči budou teďka mít nějakou delší dobu po tom, co se dohrálo. Bude to týden. U nás se vrací některý hráči, nevím, jak je na tom City, potom se zraním a se všem. Takže určitě to bude hrát nějakou roli. Jak jsem říkal, bude hrát roli ten tlak toho, že my jsme se tam v podstatě ocitli náhodou, City ne.
A i ty dva zápasy, určitě to je psychická výhoda, si troufám říct. Určitě jako velká, ale určitě každý člověk, který sleduje fotbal, tak ví, že prostě dva zápasy, dva úplně, jsou to úplně dvě jiné hry prostě. Furt je to 90 minut, může to dopadnout všelijak, stane se tam stane se jeden klíčový moment, který prostě nedopadne pro jeden tým a už se vezou prostě, jo. A to je z obou stran prostě, jo, takže bude to nová hra, ale rozhodně určitě to je psychologická výhoda prostě, no. Mm-hmm. Ty dva první zápasy, které jsme vyhráli, a troufám si, že jsme vyhráli zaslouženě, takže určitě to je nějaká výhoda, to určitě je, ale neřekl bych, že to je nějaká extra fatální výhoda, protože bychom měli vyhrát jako finále Ligy mistrů. Lubo, jako to vidíš ty, dvakrát porazit City v průběhu pár týdnů, bude to do třetice? Dáváš tomu nějaký význam? Takhle, jako já jsem teda u nás jako hodně lidí, jako fanoušků Chelsea, razilo takový názor, že by radši prohráli ten zápas v lize, protože si myslím, že třikrát porazit City je, nebo samotného Pepa jako je nemožný. Souhlasím. Já jsem úplně jako byl právě naopak, protože a teď se mi to potvrdilo, protože ty body se jako ukázaly jako klíčový z těho zápasu se City. Na druhou stranu si myslím, že k tomu zápasu přistoupili oba dva trenéři tak jako, že nechtějí vyložit ty karty pro to finále. Jak už City vlastně, i když mělo Bčko, tak pořád to je neskutečná sestava. My si taky úplně nemůžeme stěžovat jako na šířku kádru, i když samozřejmě některý hráči už několikrát tady zmiňovali, jako Alonso, tedy si myslím, že už by tam neměl co dělat, ale byl to podle mě ukázkový remízový zápas. Asi to tak mělo i dopadnout, kdyby se teda neskopl Alonso s Odojem, že jo? Což prostě byl gol takovej z ničeho. Ale úplně jako asi tomu úplně nepřikládám nějakou tu. Spíš mi přijde, že největší výhoda je ta psychická, s tím, že se vlastně střetnou dva extrémně takticky vybavení trenéři. Vlastně jsme si to mohli všimnout, i to Gindo ze City říkal, že oba dva trenéři na něj působí podobným dojmem. Ať už třeba, jak říkali tady kluci, že Guardiola postavil Fernandinha, který vymazal PSG, tak my jsme si třeba teď mohli všimnout, že Tuchel předělal na chvíli Reece Jamese na pravýho stopera, aby stíhal ubehávat Vardyho, který fakt v těch zápasech byl jako neviditelný. Na druhou stranu zase Aspi prostě za mě je zase jako hodně ancient krajní back. A mě to ještě wingback. No jasně, no, ještě k všemu, jako, takže to jako mě bolelo na srdci, když jsme nastoupili do finále FA Cupu s wingbackama a splikuje ta Alonso, to byl takový jako pain ze sezóny 2016, jako, ale, nebo spíš 17. Ale nepřikládám tomu úplně k tomu ligovému zápasu nějakou váhu, myslím si, že to finále bude úplně něco jiného, vlastně vždycky je finále úplně jiný zápas. A myslím si, že největší výhoda je na té psychické jako stránce. No. Liam, já jsem už povedal, že vlastně dali si tam také to Bčko, možno až Cčko v tom prvom zápase, ale aj tak celkovo si nemyslíš, že mohl by to být právě ten důvod, že máte tam jakože dvě prehry z City, že Pep začne něco vymýšlet? Že dvakrát mu tam dvě taktiky nevyšly a že dá tam ještě nějakou třetí? Prosím tě, Velko, řekni mi to poslední ještě jednou, mě to teď vypadlo. Jasné, že akože dvakrát ste prehrali s Chelsea, aj keď to bolo akože Bčko, respektíve Cčko výber, ale či si myslíš, že Pep tak neuvažuje, že dve taktiky mu tam nevyšli, takže príde zas niečím úplne iným a bude sa snažiť prekvapiť toho Tuchela, keď už na ňo dvakrát nejako vyzeral. No já doufám, že ne, protože když se podíváme na ten zápas FA Cupu, tak sice ano, jo, nastoupilo tam Bčko, ale ten zápas nebyl jednoznačný, ono to nebylo tak, že nás Chelsea přejela. Jo, ten zápas byl víceméně na obě strany, asi ty prohrálo jedním gólem, mám pocit, kdy Stefan podělal výběh. Jo, on špatně vyběhl, pak se zastavil v půlce výběhu a díky tomu jsme dostali gól. Jo, kdyby ten výběh nepodělal, třeba bychom ani nevypadnout nemuseli. Zápas v lize, to samý, jo. My jsme klidně mohli vyhrát, protože mohli jsme jít do poločasu s tím, že vedeme, mám pocit, 2-1 nebo 2-0, kdyby Aguero proměnil penaltu. Jo, takže nebylo to ani zdaleka, že by nás Chelsea nějak vysloveně zničila, jakože pane bože, co si teď jako počneme? Vůbec. Jako my jsme se víceméně, když to řeknu hodně blbě, tak jsme se tak nějak jako porazili v podstatě sami, našema vlastníma chybama, takže já si úplně nemyslím, že i když samozřejmě velký respekt Chelsea, že nás dokázala porazit dvakrát, ale nemyslím si, že by to mělo zas takovou výpovědní hodnotu.
Za druhý, co se týče toho nějaký psychický výhody, já si paradoxně myslím, že větší psychickou výhodu právě teď může mít City, protože oni, když do toho zápasu šli, nebo když šli do toho finále Ligy mistrů, tak se o nich mluvilo jako, že prosím tě, teď Chelsea sfouknou úplně v pohodě, teď oni nemají ani jistou Ligu mistrů, jo, ani v tom finále neměli bejt, jo, takže, ale teď, když si ty dostalo ty dvě porážky, tak si tak nějak všichni začali uvědomovat, že si ty vlastně jako, že se dá porazit, jo. Čili vlastně tohle by tak trošku mohlo pomoct hráčům City, že si mohli uvědomit, že asi jako nejsou neporazitelní a to finále se prostě nevyhraje samo, jo. Takže sice ano, Chelsea má ohromnou výhodu v tom, že nás dokázalo dvakrát porazit, ale úplně stejnou výhodu má City, že přesně ví, že je Chelsea může porazit. Čili podle mě do toho zápasu půjdou na 100% a nic prostě jakože, když to řeknu blbě, v finále se nedá vypustit, jo. Ale prostě nepůjdou do toho s tím mindsetem, že jako je to jenom Chelsea. Jo, oni do toho půjdou s tím, že jdou proti týmu, který je dvakrát porazil a to nám může jako paradoxně pomoct. Jo? Takže pokud jako prohráli jsme dva zápasy, ale pokud díky tomu vyhrajeme finále Ligy mistrů, tak asi dobře. Jako, no? Takže asi jako takhle bych se k tomu vyjádřil já. Jako, a jako řekl bych jako svůj pohled na to. Dan, je podle těba možné porazit trikrát po sebe Guardiolu? Doplnil odpověď, na co se ptal Liama. Já si myslím, že náš kádr, jak hráčský, tak trenérský, je momentálně takový psychický pohodě, že si nemyslím, že ty dvě prohry mohly jakoby jakkoliv mentálně ovlivnit náš tým do toho finále. Naopak si myslím, že s tou motivací, kterou ty hráči mají momentálně, bude ten zápal naprosto jiný a dokážu si říct, že budeme o dost víc mentálně silnější. Myslím si, že jakýkoliv spekulace v médiích nedokážou ovlivnit tu pohodu, která se odehrává u nás v šatně momentálně. A ani na druhou stranu si nemyslím, že A hlavně doufám, že Pepa to nějak nerozhodí, ale já věřím, že už je natolik zkušený a poučený, že to zvládne a bude se držet toho, co funguje a že ve finále přichytračí Tuchela. A jenom bych ještě doplnil, že jakoby Guardiola prostě ty finálové zápasy umí. Jo, vemte si to, že Kolik už zažil finále v City? Čtyřikrát Carabao Cup, byl tam FA Cup, Community Shieldy, dokonce v Lize mistrů byl dvakrát ve finále, dvakrát dokázal vyhrát a porazil jistýho Sira Alexe Fergusona, že jo, z Manchester United, takže on ty finálový zápasy prostě umí, sice ano, má někdy problémy se do toho finále dostat, jo, ale když už se do něj dostane, tak ho prostě vyhraje většinou, nebo v drtivý většině, mám pocit, že za celou kariéru on prohrál jenom jedno jediný finále a to byl s Mourinhem Copa del Rey, mám pocit. Jo, to je jediný finále, který on prohrál. No ale to jsme mohl prohrát druhý, kdyby ho nevyhodili. Já pořád žiju v tom, že finále Ligy mistrů je ten zápas, který by neměli ovlivňovat žádný statistiky z minulých let. Já si myslím, že když to řeknu hodně, fakt s hodně velkou nadsázkou, je to hod mincí. Jako, co se jakýkoliv podmínek, který měli oba kluby před tím, než šli do toho zápasu, měli. Podle mě každý jde s čistým štítem do zápasu, který trvá 90 minut, bez odvety, ve kterém jde naprosto o všechno, vítěz bere vše. Myslím si, že já těmhle statistikám výhrách ve finále nedávám žádnou hodnotu. Tuchel to prohrál loni a myslím si, že to znamená úplně bez proměnutí. Tuchel má negativní statistiku z finále, k tomu se ještě dostaneme. Luky, trojkombinácia otázok na teba. Kto je po těchto dvou zápasoch podle teba psychické výhodě, respektive na koho to nějako prospěvá? Či je možné porazit Guardiolu trikrát za nějaké 3 nebo 5 týdnů, alebo koľko to je?
A tretia otázka, už ani nevím jaká, tak odpovědám tie dve zatiaľ. Yes, tak určitě je možný porazit Guardiolu, stejně jako je možný porazit kohokoliv jiného, klidně pětkrát po sobě. Jako nevidím v tom jako žádnej, samozřejmě jako Guardiola je velký trenér, výborný trenér a tak dále, ale to neznamená, že nemůže prohrát třikrát v řadě, klidně může prohrát třikrát v řadě prostě s Brightonem. Jo. A to neznamená, že nemůže mezi tím všechny ostatní zápasy vyhrát. Takže v tom bych jako problém jako neviděl. A co se týče, jak byla ta další otázka? No s tou psychikou, že vlastně dva zápasy City prehrálo proti Chelsea. Liam tu dal taký svoj pohľad, že yes. Právě to vidí jako výhodu. Chlapci z Chelsea trošku jiný pohľad. Takhle, já asi tak nějak jsem někde mezi. Já souhlasím s tím, co říkal Liam, že pro hráče to může být takový, že takový budíček. Musím zabrať. Jo, takový budíček určitě, ale tak co já tak trošku doufám, tak by bylo to, co si vlastně říkal ty, s tím, že Guardiola teďka dvakrát prohrál a bude chtít něco změnit. A myslíš si to? To byla ta třetí otázka jinak. Jo, no tak to... Já si to asi nemyslím, já v to jenom doufám. Já jenom doufám, že se něco takového jako stane, že prostě přijde s něčím inovativním, že prostě bude chtít být ten, kdo vyhraje Ligu mistrů a něčím, co by nikdo jiný neudělal. Prostě, jak jsme viděli, když třeba trénoval Bayern a hrál proti Barceloně, si to pamatujete, když tam byla Messi, Neymar, Suárez a hrál prostě se třema obráncema a že hráli osobku a hráli prostě 3-3. Takže on bude prostě chtít přijít s něčím inovativním. Nevím s čím, ale trošku bych si to jako přál. Jestli se to stane, asi ne, protože už jsme to viděli, už podle mě něco takového by předvedl ve čtvrtfinále, semifinále, nic takového jako neudělal. Ale nechávám se tam otevřený vrátka, protože není náhoda, že ty poslední roky to tam prostě matlal vždycky nějakým způsobem. Takže proč by si to teďka nemohl vyzkoušet aspoň na finále. To je takový jako můj taký trošku moje přání. A... Ale to je proto, že fandíš Chelsea, prianě tvoje. No jasně, je to kvůli tomu, že prostě v tom finále přeju Chelsea, že jo, to je jako... Budu mít dres Drogby, takže jsem připravený. Krásně. Ok, no. Dres Chelsea. Ľubo, čo očekáváš od tvojho týmu vo finále? Možno nejaký predvedený výkon, možno nejakú zostavičku môžeš načrtnúť. No, jako očekávam asi klasiku, ja jenom ešte rychle se vrátím. Samozrejme. Myslím si, že zase největší výhoda jako Chelsea může být v tom, že Tuchel se Silvou tam byli loni a oba dva vlastně, nebo zejména Thomas Tuchel pronesl, že ví, jak už se to hraje, přiznal, že z toho prvního zápasu byl trošku nesvůj, že teď už prostě i ta prohra je pro něj zkušenost a zároveň doufám, že vlastně Silva přes to, jaký je to hráč a mentální jakoby opora našeho týmu, že dokáže ty mladý kluky nebo hodně hráčů našeho týmu, v podstatě většina tam bude hrát poprvý, tak vlastně možná úplně všichni, tak teď nevím, jestli Aspi, ne, všichni asi to bude premiérka, no, takže to dokáže prostě jako nabudit, no, ale co se týká sestavy, jako přál bych si trošku něco jiného, ale s tím, že nebudem hrát proti Arsenálu, který nebudu chtít hrát fotbale proti City, tak předpokládám, že bude klasická 3-4-3, obrana asi úplně stejná jako vždycky, to znamená Rees, Aspi, Silva, Rudy a Chilwell, to je jasný. Trošku bych si víc přál, aby hrál Christensen místo Aspiho. Aspi je prostě kapitán, legenda klubu, ale myslím si, že už dost nestíhá a dost lidí ho hájí tím, že si odehraje to svoje. Já si myslím, že aby hrál prostě základ v klubu jako Chelsea nestačí, aby si někdo jenom odehrál to svoje, se vším respektem jako k němu. Mm-hmm. A jinak modlím se, že bude hrát Kanté, Kova. Doufám v to, protože nepředpokládám, že asi budeme chtít úplně držet míč proti City. Zároveň ale nevím, jak City k tomu přistoupí. Trošku mám obavy, že k tomu přistoupí jako proti PSG, protože to jim vycházelo neskutečně, kdy tam vlastně Foden s Mahrezem lítali do protiútoku jako střely, což a my s tím máme jako dlouhodobý problém takhle s bráněním těch protiútoků, protože máme poměrně pomalý ty hráče a útok...
Útok, nevím, trošku si myslím, že by mohl nastoupit Werner za Vercem, protože bez HVC, bez Wernera poloviční a hrajou spolu za mě, když hrajou spolu, tak hrajou nejlíp a k ním klasicky Mount, což je asi první muž jako na soupisce, no. Takhle bych to asi nějak viděl, ale říkám, trošku bych si přál jako překvápku, ale určitě se nestane, když celou sezonu hrajeme trojku vzadu, že bychom najednou nastoupili třeba ve 4-2-3-1 nebo něco takového. Tím ještě, že to je City, který budou chtít hrát na míči a tu prostě to, co oni si hrajou, tak čekám klasiku, no, od nás. Mm-hmm. Marek, jako vidíš ty, co očekáváš od Chelsea vo finále? Tak když začnu tou sestavou, tak asi souhlasím s Lubošem, že tam nečekám asi moc změn. Brána, obrana, záloha bude asi jasná. Tu ofenzivu, tam si nejsem úplně jistý, jak to bude chtít Tuchel poskládat, jestli tam bude Werner, Mount, možná i Ziyech, těžko říct, myslím, že Ziyech zrovna proti City myslím, že nastupoval v základu v obou zápasech, to si teď nejsem úplně jistý. Jo, hrál, no. Hrál, že jo. A v podstatě mám pocit, že v obou zápasech dal i branku. Takže je to možný, že třeba i on je ten recept proti City, nemusí to tak být. Mohl by to, opravdu ta ofenzíva bude těžká asi sestavit, ale určitě střed vidím prostě Kova a Kante, tam je to absolutně jako bez debat. Ta ofenzíva uvidíme, no, tam se to asi prostřídá. Věřím, že nastoupí i Ziyech, i Havertz, Werner, myslím, že s Mountem je jasný základ, tam je to asi bez debat. A jak bude probíhat zápas, je opravdu těžký, no, protože už jak říkali kluci, prostě já si myslím, že ani z jednoho z těch zápasů nemůžeme absolutně vycházet, jak bude se odvíjet ten zápas, jo, že takhle probíhal FA Cup, OK, mohl by takhle probíhat finále, takhle probíhala liga, vůbec. Bude to nový zápas, jak říkal Luky, třeba Guardiola přijde s něčím úplně novým, Tuchel taky třeba nevyložil úplně karty, takže taky se tam může hrát úplně jinak, upřímně řečeno průběh celého zápasu nedokážu vůbec odhadnout, tam se to fakt může ubíhat všelijakým směrem, no. Ale souhlasím asi s myšlenkou, že moc branek nepadne. Mm. To si myslím, že asi v tom zápase se úplně dít nebude, no. Tak jít do penaltového rozstřelu zo City, to asi chceš, takže hraje je to na 0-0 a to je cesta k úspěchu. No, když jsme u těch penalt, tak já bych se zeptal schválně, jak to vidíte vy, protože my víme, že Mendy je skvělý golman, ale já jsem si hledal, že z posledních 23 penalt chytil jednu, když nepočítám teda Agüera, který mu ji daroval, to tam nepočítá, ta jedna byla tyčka, jinak on, jak je dlouhej, všude ruka, všude noha, tak tam se sebou plácá jak prostě nějaká tyč. My jsme si trošku hráli s myšlenkou, jestli by třeba bylo fair, a je to teda netradičně od hosta otázka, přišlo by vám fair třeba vystřídat Mendyho za Kepu, který podle mě ty penalty chytá jako víc než dobře, má v nich jako fakt výbornou úspěšnost a myslím si, že to je jako golmanský umění, který on zvládá úplně nejlíp z toho, tak myslíte si, že by se třeba, kdyby došlo na penalty, doufám, že teda ne, protože na to nemám jako nervy, jestli by se mohl vystřídat golman. Ja. Tak raz to urobil Van Gaal na mistrovstvách světa. Uh-huh. Nevím, či si to pamätáte, majstrov světa 2014 chytal Silesen a dal Krula a Krul to vychytal. Ha. Ale na to musíš mať gule, no. To urobí. No, já jenom bych k tomu řekl, jak jsi říkal, že Mendy jako jich moc nechytil, tak ono je taky potřeba tu bránu jako trefit, že? Aby to musel golman chytat. No, jasně, no. A víme, Gundo jak Sterling vedia. No, asi tak. No. My jsme rádi, když vůbec trefíme tu branku, jako, takže buď úplně v klidu. Tak. Jako, no. Tak. Ale zase poslední rozstřel City Chelsea bylo ve finále Carabao Cupu a to jsme jako nezvládli, no. Takže já bych si tam přál penalty, bylo by to hezký zakončení sezóny. Jako Ederson je podle toho, co vy říkáte na tom s penaltama hodně podobně jako Mendy, ne-li hůř. Já si momentálně nevybavuju penaltu, kterou by chytil. No, ne. A všichni... Teď nedávno chytil, no. Poslední. Jo. No a úspěšnosti střelení penalty týče, tak u nás se to taky točí tak různě a nevím, podle mě, kdyby došlo na prodloužení, tak je to všechno. Tak by podle mě se to muselo rozhodnout, protože i Pep podle mě si uvědomuje, že ty penalty by byly celkem nepředvídatelný. Mm, mm.
tak nemáte v týme Bruna, no. My takéto starosti nemáme, fanúškovia United. Dan, už keď si máš slovo, tak čo očakávaš ty od svojho týmu vo finále? Aký výkon? Kľudne aj tú zostavu, ale môže tak celkovo výkon, herné poňatie. Očakávam zodpovednú hru zezadu. S tím, že pravděpodobně Chelsea moc nebude chtít být na balonu, takže to zbyde na nás. A budeme se to, budeme asi Chelsea přehrávat. Chelsea se bude snažit hrát z protiútoku, na což doufám, my už recept máme, jak proti tomu hrát. Věřím v naší obranu. Nemyslím si, že Werner a Pulisic můžou nějak překvapit Diaše s Volkrem. No, ale jinak těžko předvídat, je to finále, jeden zápas, může se stát hodně věcí. A k sestavě asi čekám něco podobného jako proti Paříži, tudíž zprava Volker, Stones, Diaš, Zinchenko, Rodri, Kevin, Kundo a Mahrez, Bernardo, Foden. Mm-hmm. Teraz som nepočul, povedal si Stonca alebo Laporteho? Stonca. OK, OK. Přál bych si Laporteho. To bylo, jak si myslím, že to bude. Já mám jiný přání. Klidně pojďte tvoje přání, to má zaujíma. No já bych preferoval, já vždycky, ale já mám pro Laporteho strašnou slabost, jo, už strašně dlouho. Toho jsem si všiml. takže já bych Laporteho určitě, odpustil bych mu ten propadák tehdy, co to je, 2-3 roky zpátky. Ale jsem si naprosto jistý, že Pep nebude chtít narušovat dvojici Diaz Stones. Zinčenko bude hrát podle mě kvůli těm jeho posledním výborným výkonům, jak říkal Liam, a Cancelovým ne tak úplně přesvědčivým, takže si taky myslím, že nastoupí a asi s tím i souhlasím. Rodriho kvůli tomu, že Chelsea nebude chtít hrát na balonu a my budeme chtít asi vyhrát střed, co se jakoby, jak se řekne, position česky. Držení míče, jo, co se držení míče týče, takže bude hrát Rodri a pak ještě a to je asi vlastně všechno. Pak ještě teoreticky by mohl nastoupit Jesus za Bernarda, ale nám to funguje, nám to fungovalo s Bernardem, podle mě se toho bude držet. Liam, čo očekáváš ty od City? Já naprosto souhlasím s Danem tady, jako podle mě to bude hrozně nudný zápas ze začátku, jo. Já bych se vůbec nedivil, kdyby se prvních 30-40 minut jako fakt nic nedělo, protože to bude klasický finále, víš co, jako 90 minut, chceš hrát zodpovědně, chceš hrát se zabezpečenou obranou, hodně takticky, jako takže jako tady to bude prostě takový to klasický finále, nemyslím si, že by to bylo nějak extra moc koukatelný. Ale bude to prostě o tom, kdo prostě dá první gól a ten klidně může rozhodnout. Jo? Navíc víme, že to bude pískat velice kontroverzní rozhodčí, který přímo miluje Guardiolu. Jo? Takže tam je dost možný, že by taky mohly být nějaký docela kontroverzní rozhodnutí, který by mohli ten zápas trošku jako nakousnout. A kdo bude rozhodčí? Laos. Že bychom se konečně dočkali finále, kde nás neřízne Anthony Taylor, tyhle, konečně. Teď budou řezat nás, vole. Teď jsem úplně zapomněl, o čem jsem chtěl ještě mluvit. Já mám pocit, že asi všechno, jenom ještě co se týče nějaký, jakože představy základní jedenáctky, tak já mám úplně stejnou představu jako Dan v tady tom, jako myslím si, že, nebo doufám, že Pep půjde s tou samou sestavou, s kterou hrál drtivou většinu jako Ligy mistrů a nebude vymýšlet žádný jako svoje mega osvědčený plány, jak to vyhrát, jo, takže doufám, že budeme prostě už ověřenou sestavou, která šla třeba na Paříž, no. Mm-hmm. Luky, jaký očekáváš ty průběh zápasu celkovo z obou stran? Bude to fakt podle těba nuda?
Jo, já si myslím, že jo. Já fakt neočekávám žádnou jízdu nebo žádný úplně fotbal nahoru dolů. Za mě prostě to bude to takovej možná i zápas na 1-0 s tím, že se tam nic moc dít nebude a rozhodne to Werner z rohu. Nůžka. Uvidíte, počkej, až vám dá gola Werner. A ale kámo, Varko je vo finále, víš o tom. No já vím, ale právě proto říkám z rohu, že jo. No však právě, že z rohu minulého. No i v rohu by se mohl dostat do offsideu, ale tam už je ta šance menší, takže... On to zvládne, on to zvládne. Centr, naskočí, hlava, šibenice. A je to tam. Jdem na Drogbu, na Drogbu. No na Drogbu, no právě, že budu mít z Drogby. Ty máš nějaký komplexy s tím Drogbou, ne? Ne, normálně přední tyč, centr a jedeš, tam není o čem. Ok, a teraz tak to... Ako... Ta jedenáctka na těch zádech ještě nějak mate. Teraz takto pozpátku, Liam, čo možno očakávaš od Chelsea, respektíve poviem to tak inak už, čoho sa možno najviac obávaš, respektíve kde vidíš takú najsilnejšiu stránku Chelsea? Ja sa nejvíc obávam ako jejich obrany. Ja sa proste obávam, že to proste nepůjde. Prostě oni mají tak dokonale propracovanou obranu. Já když jsem viděl toho Rudigera, jo, který byl schopný být na třech místech najednou v jednu chvíli a bránit prostě tři hráče, to je jediná věc, který já se hrozně bojím, protože my neumíme vystřelit z dálky v podstatě. Jo? My kombinujeme až do kuchyně. To a já se obávám, že... To znám. A já se obávám, že jakoby bude hrozný problém proti Chelsea, že oni to prostě zamknou v té obraně a my se tam prostě nedostaneme. Jo? A vzhledem k tomu, že jako neumíme vystřelit z dálky, tak to jako nedáme góla, víš co? Jako já se hrozně obávám jako jejich obrany, no. Tak to je asi jako nejvíc. Doplním to, nedostanete se tam, alebo si ty šance vytvoríte a nemá kto dať gól. Ještě protože to je pro mě u City dost velký problém. To je pravda. Že čoho se... To naběhne Stones. Takže myslíš si, že... Stones to rozhodná. Že ste šance ani nemusíte vytvoriť, alebo že ich nedáte? To se hrozně těžko říká, protože my máme i zápasy, kdy dokážeme dát ty dva góly ze dvou šancí. Jo? Jako vem si zápas s Paříží. Jo? My jsme se dostali do tří šancí a dali jsme z toho dva góly. Jo? Takže jako i my to umíme. Ale já si daleko víc obávám, jako fakt opravdu, že se ani do těch šancí nedostaneme, protože pokud si dobře pamatuju, i když vím, že ten poslední zápas proti Chelsea není výpovědní, tak jako my jsme tam neměli žádný vysloveně gólovky. Jo? My jsme tam měli jednu penaltu a jednu šanci, z který padnul gól. Jo? A ještě dost jakoby náhodným způsobem. Ale jako oni opravdu jako jsou schopní nás do té svý šestnáctky prostě nepustit. Jo? A já se hrozně bojím. Dan, ako to vidíš ty, čoho sa tak najviac obáva zo strany Chelsea? Buď je to tiež obrana, alebo možno protiútoky Wernera? Vieme, že od polovice sa offside nepíska. Ja bejt oběma týmama, tak mám strach z defenzivních standardních situací, což znamená, že při našem zahrávání já bych nám celkem na gol věřil, když to fakt zamknou a dokážeme se vytvořit nějakou šanci, kde budeme faulovaný před šestnáctkou, tak si myslím, že tam máme větší než velkou šanci na střelení gólu. Bohužel jsem naopak ne tak úplně přesvědčený o naší schopnosti bránit standardní situace v poslední době už. Ač uznávám, já jsem to někde psal, ač uznávám veškeré kvality, vůbec ani bych se neopovážil zpochybnit kvality Diaše, tak mám občas fakt pocit, že to tam vázne, co se týče bránění při standardkách. A že se může stát, že tam padne od Aspiho dobrý center a Rudiger nebo kdokoliv se může prosadit. No. Zuma. Tak ten nebude. Pojď z lavičky. Ale jinak... Hole, čekám. jinak, jak říkal Liam, mám strach z toho, že to zavřou úplně, nedostaneme se tam a kromě toho se ten zápas dá strašně těžko předpovídat a myslím si taky, že to bude hodně nudný a že víc jak
dva góly v základní části nepadnou. Mm-hmm. V základní hrací. Jasné, chápeme. Marek? Čoho sa ty najviac bojíš u City? A keď viem, že je to asi veľmi ťažké u nich zhodnotiť, pretože sú fakt veľmi dobrí, ale čoho sa tak najviac bojíš? Bude to Kevin alebo tá obrana? Je to složitý, jo. Kluci mluvili třeba jako v rámci naší strany, že třeba právě standardní situace a podobně. Mně se líbí, jak komentátoři na Premier Sportu neustále říká, že jsme nejlepší tým, který prostě dává góly z rohových kopů. Nepamatuju, kdy jsme dali naposledy gól z rohového kopu. Všichni řečeno, ale furt to poslouchám každý zápas, že neustále jako Chelsea prostě nejlepší. Jo, já souhlasím, jo, ale když jsme naposledy dali gól z rohového kopu. Tam byl Zuma. Ne, teď proti Leicesteru dával. No, jasně, no. Ale asi nevím, či břichem. No. Jasně, že Radotínský je... Já to úplně souhlasím, to já to nesnáším, tohleto. Úplně to cítím. To je vždycky, jo. Chelsea zahrává rohový kop, je nejlepší v Premier League, takže můžeme očekávat branku. Říkám, tyhle, to už je asi 20. 30. rohový kop, tyjo, nepadla branka. Statistiky dobrý, ale jako co? Prostě už jsme nedali gól, já nevím, jak dlouho, jo. Dával, když tam byl Drogba. Ano, ano. A bránil ho Rafael. Ještě potřebujeme někoho, jako je Luis Carey Schwanstein, kdo řekne, že vyhrajem. 2 minuty do konce. Takovýhle snílek. Marek, pojď. Hele, je to těžký. Souhlasím s klukama, že naše obrana momentálně ta prostě dokáže zamknout. Rudy hraje skvěle, Silva. Jak říkal Lubo, doufám, že tam bude Christensen, i přesto si myslím, že tam asi spíš bude Aspy. Těžko říct, no. Hlavně toho supera, čoho se bojíš, alebo čo je pro těba ich taká silná stránka toho City? Hele, furt musíme uznat, že máme dost mladý kádr, který není tolik zkušený a poslední dobou ty branky, co nám padly, tak byly dost individuální chyby. Mm-hmm. Dost často to byla individuální chyba, nebylo to vysloveně nějaký, jakoby, že bychom na ten tým neměli, nebo prostě občas přišla individuální chyba a ta rozhodla. Jo, jeden hráč nebránil, můžeme se bavit o zápase s Leicesterem a podobně, prostě, kdy prostě hráč tam sám vyběhnul, to prostě bylo jak možný, že Werner, nevím, jestli ho měl zrovna Werner, ale Werner akorát koukal na to, jak tam ten hráč proběh a pum, gól prostě, jo. Takže může to být individuální chyba, přece jenom hráči City jsou asi zkušenější, nechci říct, že některý hráč ze City je ve finále Ligy mistrů víckrát než hráč Chelsea, jo, protože víme, jak jsou na tom oba kádry, ale nevím, fakt určitě řečeno asi ani dokážu představit ten průběh zápasu, já jsem fakt nadšenej z toho, že fakt nevím, co se vůbec stane, prostě na to se strašně těším a proto těžko říct, no. Uvidíme, co rozhodne. Lubo, čeho se tak nejvíc bojíš, co týká City? No, tak nejvíce bojím, jak jsem říkal, těch protiútoků, i když se nemyslím, že jich bude hodně, ale... Takže ty očekáváš, že City pojede do protiútoků? Že nebude dominovat? No to bylo, jak jsem říkal, jako takhle. Myslím si, že spíš my budeme ty, kdo to zatáhnou, ale že se to bude přesýpat a že třeba by klidně Guardiola mohl zvolit tu taktiku jako proti PSG. No a přišlo mi, že jako City už jsou schopní to odbránit i v té lize mistrů jako týmově a pak vlastně rozhodli na ty protiútoky, no i když to nevím, jako jestli je úplně reálný, ale další věc, čeho se bojím, je De Bruyne, Kevin a přímý kopy jeho, protože mi přijde, že pokaždý, když hrajeme proti City třeba tak posledních 5 zápasů, tak tam někdo vyrobí prostě úplně v tu nejlepší 20-metrovou vzdálenost přímák a KDB to tam prostě vždycky vymete, ať už to bylo loni, kdy jsme teda nakonec vyhráli 2-1, 6 Lampard na lavice, teď v lize tam byly přímáky, v FA Cupu, i z druhé strany to tam Mahrez s Fodenem umějí, takže mně přijde, že vždycky, když jdeme proti City, tak prostě ty naši vejři tam vymyslejí takovouhle standardku a vždycky to smrdí gólem, jako buď to je gól, anebo to je tyčka, nebo to letí fakt pár čísel a myslím si, že toho bychom se měli určitě vyvarovat, že tyhle ty standardky prostě City tam mají 6 hráčů, který to umějí kopnout, takže to jako vždycky, když jdem hrát se City, tak se modlím, ať neděláme fauly v okolo 16 na přímej jako kop. No. To si myslím, že je velká síla toho týmu. Jako. Luky, co týká těch týmů, tak na čo by si dával pozor, být ten super, alebo čo by si tak možno vyzdvihol? No, já bych spíš nechal tu otázku, jako čeho se bojím. A já bych byl nerad, aby se stalo to, co ve čtvrtfinále.
Jo, prostě Dortmund jasně lepší. A víte, toho já se jako jinýho bojím, no, že prostě vemou gól stejně jako vzali Bellinghamovi, který měl Dortmund posunout dál, a aby to stejně nevzali Chelsea ve finále, no. No ale okay, já to tak seriózně. Myslím, jako, ale to je jedno, dobrý. Nebudem se k tomu gólu vracet, ale podle mě byl fakt ukradený, jako, teďka si to myslím. No a jinak já si myslím, že už bylo jako všechno řečeno. Já jsem se fakt připravoval na to, já jsem to učekal, až mi to řekneš. Já si úplně líbila to otázka, čeho se bojím, víš. Říkám, čeho se bojím, já se nejvíc bojím tohohle, no. Jo, chápu. Ne. Takže no, Várko a rozhodce. Se opakovala situace s Bellinghamem, to je... OK. Myslím, že Bellingham nebude hrát v sobotu. No, nebude, ale bude tam jiný Anglán, co když ho taky okradou. Mason Mount? No třeba, co když okradou Mounta. Okrádají Němce naše. No. No. Ale mě stačí jedno, mě stačí, že to bude spravedlivý prostě. OK. Ne, to v čtvrtfinále. OK. Ještě taková poslední otázka, Liam, na těba, co týká útoku, ktorý je často rozoberaný, ak sa pozrieme na tých najlepších strelcov oboch tímov, tak v Premier League najlepší strelec tejto Chelsea je Jorginho. Vieme, že ho dorovnal aj Willock. Čo týka... Ale důležité je říct, že to, že to jsou góly z penalty všechno, jako pozor. Takže my jdeme do penalt, že? Okay, to je jednoznačně. OK, tak Willock má viac ako Werner. Na penalty, co? Vím, že on jí tam nedá, úplně to uvidím, jak prostě klasicky nejvíc důležitý moment se ukopne. Jako. OK, tak Willock má viac ako Werner, no, tak nemá rovnako ako Jorginho, ale má viac ako Werner. Čo sa týka City, tak vieme, že tam najlepší strelec v lige je Gundogan. Na koho si vsadiť, Liam? Kto dá gól za City? Si vole, no. A to má niekto rozhodnúť, pretože vieme, že City nemá útočníka, hoci dali veľký, pomerne veľký počet gólov, ale akože chápe, že kto to rozhodne, proste útočník vám chýba. Ja mám proste dva scénáře, jeden realistický a druhý takovej ako snovej. Ten realistický... Ok, snovej je Aguero. Ja to asi vidím úplne stejne. Ten realistický je, že... Ja úplne asi čekám. Ten realistický je, že se prostě buď prosadí Foden nebo Mahrez, protože u těch se to momentálně dá asi Mahrez nejvíc čekat. A ten snový je prostě, že přijde Aguero v 90. minutě a v 93. dá gól a rozhodne se finále. A budeme křičet Aguero! To je nesmysl. Tak to je můj až druhý snový. Ale já bych si zakřičel Aguero asi. Já jsem měl, že John Stones. Je, Johnny. Z přímáku z centru. Já jsem myslel, že vím, že to Ederson snovej, na tý penalty. Ale tohle, a tvůj snovej je lepší. No, to, tak třetí snovej. Podle mě realistický Kyle Walker z 25. Ne, on to střílí jednou za rok. Letos už se vyčerpal. On to střelil proti Sheffieldu. Takže ten už letos nemůže. OK. Dan, ty? Aký máš scénář? To dá gól pre Boha z toho vášho týmu. No, já to mám, ten realistický mám úplně stejně jako Liam. Mm-hmm. Prostě Foden, Mahrez. A pak teda, a ve finále mi to nepřijde tak nereálný, že pak, když bychom měli z nějaký větší stálenosti přímák, tak John Stones, no, hlavou. Aguero nikde, hej. Aguero je čistě snový. Kámo, Kun přijde, ty vole, dal dva góly v posledním zápase, on ho tam prostě dá na těch posledních 5-10 minut a on to trefí. Pickfordovi. To já ti to říkám. Chytal Pickford vůbec? Chlapci z Chelsea, u vás je taktiež útok trošku problém, už som dával to prirovnanie Willock versus Werner a Willock versus Jorginho. Marek, kto dá gól pre Boha za Chelsea, keď Zuma nebude hrať, ktorý má 5? Hele, já čtu na stránkách, že Werner prolomí střeleckou tu a dá hat-trick, takže jako... Hat-trick, ne, jo, okej. Tam jsou taky sny, tam jsou lidi hodně optimistický. Tady jsou taky sny, ty vole, koukám, no. Zlatý Aguero, jo. Hele, tam čtu lidi, kteří snad ani nehrou pomalu už, jo. Ale těžko říct, já doufám, že... Mason Mount by se mohl prosadit, doufám, že konečně vypálí z dálky, prostě on tu ránu má, jenom se vždycky bojí vypálit. Takže realistický Mason Mount,
Klidně, jestli nastoupí Havertz s Wernerem, tak jeden z nich, prostě fakt opravdu, když hrajou spolu, tak si tam dokážou přihrát. Může být i realistický, když máme ty skvělé statistiky z rohu, tak tam může dát Silva hlavičku. Prostě... nevím, no. Těžko říct, no. Furt tak jako optimisticky věřím, že ten Timo by se mohl jako prosadit. Je to možná přání. Nevěřím tomu už asi moc tolik, ale... Uvidíme, no. Asi za mě Mason Mount, no, já mu tohle tu sezonu fakt fandím, myslím si, že fakt je to prostě top hráč a že kdyby mu tam sedla, vypálil z dálky, tak klidně by mohl překvapit prostě Edersona v bráně. Mm-hmm. Nevím, čo ty fanoušikové Chelsea jakože beru, keď veria, že dá Timo hat-trick, ale chcem to aj ja. Každopádně, Ľubo, kto dá gol v Chelsea? Já se mě, myslím si, že dá Jorginho z penalty gol, jednoznačně. To je naše největší šance. Takže ty čakáš, že... Normálně, celá pátá minuta. A když Jorginho nebude hrát? To jsem si teď, to jsem se zakličkoval jsem. Pozor, Kovačíš Kante. Upřímně nevěřím Wernerovi, že dá gol. Když celou sezónu má problém prostě s nějakou chladnou krevností, tak ve finále Ligy mistrů, nevím, typoval bych si, že dá gol... Ben Chilwell bych řekl možná, že by mohl dát gol. Můj snový scénář je, že bude centrovat Reece James a dá gol hlavičkou Tim Abraham v 88. minutě 1-0 a pak ho prodáme za 90 milionů někam. Luky, na to jsi ty expert, snový scénář, pojď. Snový scénář, jo. Mm. Tak jako za mě snovej ten, že jak Jesus nastoupí na tom DM-ku, tak udělá prostě špatnou klíčku na půlce, ztratí míč, kde to tvrdostí a rychlostí vybojuje Jorginho, potom nahraje Kantemu na 2 metry, ten dá kolmou přihrávku na 45 metrů za obranu, Ederson vyběhne, Werner tam bude dřív, dá mu housle, a pak Werner, jak bude střílet, tak trefí břevno do té prázdné brány, ale jak bude Havertz dobíhat, tak ho to trefí do hlavy a od té hlavy se to odrazí do tyčky a od té tyčky znova do Wernera a ten už dá gola potom. Tak ten takový čičarito styl trošku, tyjo. Yes. Ale ne. Tak popadne i ten hat-trick. Hele, tohle byl totální freestyle, jsem nečekal, že měl to zeptat. Ale jo, a ty housle taky. A je ta týčka Wernera. hele, ne, já úplně jakože vážně, já reálně věřím tomu Wernerovi, že dá gola. Protože když si vzpomenete na zápas Chelsea-Barcelona, tak víte, kdo to tam skoroval? Fernando Torres. Je to Torres. Tak, Fernando Torres. Přešlapovačky, kličky, Valdez nevěděl, jo? Takže si pamatuju komentář toho nejlepšího komentátora v tu dobu. No, takže já bych v tom viděl jako takovou menší paralelu v tom, že Torres taky měl prostě špatnou sezonu, nedařilo se mu dlouhodobě a tak dále, prostě bylo velké očekávání a nakonec, sice to úplně jako nerozhodl, že ten druhý gol vlastně už úplně nemusel jako padnout. Nemusel, ale Werner klidně může dát ten rozhodující, ale může to být jako podobný příběh, takže já bych to hrozně přál Wernerovi, který prostě je celou sezónu kritizovaný a padá mu to tam, jenom ty góly prostě jsou bohužel z offsideu, ale takže mu to tam nepadá. No jo, ale reálně prostě dostává se do těch šancí a proměňuje je. To, že ty góly dává z offsideu, je podle mě prostě smůla. Ale ono často jsou ty příběhy prostě zvláštní v tom fotbale a v tom životě. Takže já bych se vůbec nedivil, kdyby to byl milimetrovej neoffside a Werner to rozhodl ve finále. Werner asi mal hrát v ére Pipa Inzaghiho, tam by si to užíval. Nebo v éře Alvara Morata. Můj vysně... No, jsem chtěl říct, můj vysně musel Morata Werner. Každopádne, chlapci, ešte posledné dve veci, pretože veľké týmy hrajú v stredu Európsku ligu, neviem, či to viete. Falešný Real Madrid a červený. Jo, som slyšel, že Villarreal hraje. No. Falešný Real Madrid. Falešný Real Madrid a nejlepší tým Manchesteru. Je to tak. To sa nás netýka, to je takže dobrý.
Liam, opäť začnem tebou bez prípravy. Kombinovaná zostava City-Chelsea. Díky, díky, díky. Ty chceš prípravu, ja dám svoju. Klidne hoď svoju napřed. OK. Ederson do 4-3 samozrejme. Walker, Diaz, Stones, Cancelo, Rodri, Mount, Kevin, Foden, Werner, Mahrez. Dvaja hráči Chelsea. Viem, zabijete ma, ale som zvedavý, čo tam vytvoríte vy, pretože podľa mňa City má lepší tým, no. Takže dal som ti priestor. Stačí ti, či dáme Lukyho? On ne, dobrý. Okay, takže do brány. Jako jestli Mendy nebo Ederson je dost těžký, ale já bych asi zvolil Edersona. Pravej back Walker. První stoper Diaz. Druhej stoper Stones. Levej back, tam bych možná zkusil Chilwella, protože to je asi jediný schopný čistě levej back v obou týmech. Okay. Defenzivní záložník Kante. Kevin na středního záložníka před Kanteho, vedle něj Gindo. Levý křídlo Foden. Rod, tam nevím vůbec, koho tam dát. Werner! Ale asi Werner, jako tak jako, co no. A pravý křídlo Mahrez, no. Mhm, mhm. Pane Danu Dvořáku, ako to vidíte vy? Pan Dan Dvořák říká... Dvořák. Pan Dvořák. Říká Ederson, Walker, Diaz, Rudiger. Rudiger pred Stonca? Cancelo, Rodri, De Bruyne, Gundogan, Foden, Werner, Mahrez. Takže dvaja hráči Chelsea. OK. Liam mal tiež iba, myslím, Kanteho a Wernera. Ešte Chilwella som měl ešte na levém. OK, ty si mal troch. Jo, ty si mal troch. Ja som neměl Kanteho, ja som měl Rudigera. Jo, Rudiger, Werner, dvaja. Marek, kombinovaná zostava. To som teraz zvedavý, pretože zatiaľ sme tu mali všetci málo hráčov Chelsea, tak som zvedavý, ako sa k tomu postavíš ty. Hele, brána, tam je to fakt jako složitý, ale souhlasím s Lubou, já prostě dlouhodobě věřím Mendymu, že opravdu ten progres není jenom Silvou a prostě Tuchelem, ale i Mendym. Okay. Prostě tam je. Takže bych dal do brány prostě Mendyho. Nalevo Chilwell, Diaz, Silva, Rudiger, to je taky dost těžký. Zavědám přednost Rudimu. Napravo, hele, City nesleduju, já jsem občas koukal, že tam, takže nevím, jestli Volker nebo Kancel. Volker hraje pravého vždycky. Že hraje spíš pravýho, že si Volkera. Střed, asi defenzivní Kante, pak na středu prostě Gündogan a De Bruyne, nalevo Foden, Werner a napravo Mount. Napravo Mount. OK. Lubo, ty? A vydal do kasy asi momentálně Mendyho, ale kdyby, nevím, jako dal bych tam asi Mendyho, i když Ederson je podle mě výborný golman a jsem chvílema stál za tím, že je lepší než Alisson, tak teď bych tam dal asi Mendyho a pak bych dal Walker, Diaz, Silva, Chilwell. Přemýšlím, tyve, no. Mně se, dal bych asi 4-2-3-1, dal bych Kantého s Gündoganem vedle sebe. Na desítku bych dal Kevina, to je jasný. Na hrot bych dal Aguera, protože podle mě je to prostě furt pan střelec a myslím si, že kdyby nebyl zraněný, tak furt je jako u 20 gólů. Na levý křídlo bych dal asi Mounta, i když ho nesnáším na tom křídle, ale prostě záloha Gündogan, De Bruyne se mi strašně líbí, ale zároveň se mi líbí i Mount, takže ho tam nacpu. A na pravý brko bych dal Fodena, protože to je za mě jako skvělý hráč, strašně se mi líbí, takže asi tak. Takže křídla Mount, Foden, hej? Nadržení míče bych je. OK. To není moc křídelný, no. Luky, pojď ty.
Ederson, Walker, Diaz, Thiago Silva, Chilwell, Kante, KDB, Mount, Mahrez, Aguero, Foden. Mahrez, Aguero, Foden. Dal jsi tam toho Aguera, hej? Yes. Hele, tam to bylo takový, že rozhodoval jsem se mezi ním a Wernerem. Nakonec jsem tam hodil Agera, protože nevím, věřil bych mu asi víc, kdybych si měl vybrat, jako koho dám do důležitých zápasů, tak radši tam pošlu Agera. A Werner to je spíš takový, jakože spíš mu fandím, mám ho rád, je to sympatiák, ale než bych Agera jako neměl rád, vlastně ani moc nemám, takže možná... ale kvalitativně je prostě dobrý. Proč nemáš rád Aguera? Takže nemáš rád. Ty vole, dal ten gol. No protože Aguero... Aha, no jo, ty vole. Já málem zapomněl. Tak. OK, a teraz, chlapci, posledná otázka na každého z vás. Jenom... OK, pojď. Jedna úplně poslední věc, protože vím, že trochu nám utíká čas, ale čekoval jsem jenom Gunda, ne? Protože jsem čekal, že se mě na to zeptáte, proč jsem ho tam nedal. Ale... Jak pýtali jsme se. Jak on vůbec teďka hraje? Dané Aliame. Jak je na tom Gundo teďka s formou? Já, co jsem se koukal jenom na čísla zběžně, tak on má prostě za 3 měsíce 2 góly, 1 asistenci. On hraje dobře, akorát nedává góly, ale jako jinak jakoby je extrémně důležitý jako na hřišti. Jo. To není produktivní, ale prostě ale já jsem skládačku v sobě pořád. Já se do toho vložím, protože naše fanbase strašně bojuje mezi Kovačičem a Gündoganem, a nebo celkově, co tak všímám na Twitteru, teď jsem měl nějakou statistiku, právě co říkají kluci, že Gündogan má nejvíc zachycených přihrávek, progresivních pasů, odebraných míčů, takže si myslím, že jako on hraje furt dobře, i proto jsem ho tam já dal, protože... To, že on vlastně má hodně těch gólů, mi přišlo jako, že byla nějaká momentální fazona, ale že jinak jako celkově hraje jako suprově, no. To je prostě... Já jsem tam dal Mounta. To jsem se chtěl zeptat. No já tam mám Mounta s Kevinem, no. Mm. A za nima Kanteho, protože Kante je prostě blázen a jestli tam máš 3x Rodryho nebo jednoho Kante, jak ti to vyjde na stejno. Já milujem Rodryho. Chceš běhat maraton, tak asi jo. Ja milujem Rodryho, takže za mňa Rodry. No a už fakt teraz posledná otázka na každého z vás a akurát nám to pekne vyjde s časíkom, že sa pozrieme na ten väčší klub z Manchesteru, ako sa mu darí v Európskej lige proti Villarealu. Ten hráš v sobotu, my hrajeme až v sobotu. Nespiechej nikam. Villarreal hraje v stredu. Ty boli by to hrali ve stredu, ak to asi nedal. Liam, tip na výsledok finále Ligy majstrov a kľudne môžeš tipnúť aj nejakého strelca. Keby sme sa náhodou všetci nejako zhodli, respektíve, keby sme mali dvaja rovnaký typ, tak strelec bude rozhodovať. Jako podľa mňa to skončí buď 1-0, nebo 2-1, jo. Nebo se půjde do penalt, no, jako, ale jako neočekávám žádný větší výsledek. A co se týče střelců, tak zase ty očekávám buď Foden, nebo Mahrez, nebo oba dva, protože jsou momentálně asi nejproduktivnější. A co se týče u Chelsea, tak pokud tam někdo jako může vstřelit gól, tak tam bych očekával právě toho Mounta, no, který jako je naprosto skvělý. No, takže tam bych očekával Mounta, nebo potažmo, pokud bude hrát ten Ziyech, tak možná Ziyech by se mohl jako trefit. No. Dan, tip na finále Ligy majstrov. A ještě jsem zabudol, ještě dáme nějaké 2-3 otázky z Instagramu, ale toto pojďme teraz. To už nestíháme, Vlko, je 55. No to je pravda, ale jednu mám dobrou. Nikam nespěcháme, že jo? Tady. To je pravda, no. To nikoho nezajímá. Běžte, my tady pokecáme potom ještě. Buď si to na telefonu a nemelo. No pojď, finále Ligy majstrov. Kdybych měl říct přesný výsledek, tak 2-1 prosím ty s tím, že s tím, že jeden gol dá Mahrez a pořád mě to nutí říct to. Takže a za Chelsea tam Kanteho. Ten snad nemá nic čeho na bránu. To bude nepředvídatelný zápas.
Marek proti Leicesteru měli. Já před očima vidím tolik gólů, kdy to narve skoro z půlky po zemi, sotva to letí a zapadne to k tyčce. Vidím to před očima, prostě já si myslím, že den před tím finálem se mi o tom bude zdát. OK, Marek, pojď ty. No, taky si myslím 2-1, že to bude pro Chelsea samozřejmě. OK. A střelec Mason Mount, o tom jsem přesvědčený. A těžko říct, no, Zješ tam taky může poslat něco, proti si tomu to střílí. Takže to je taky možnost. Za mě Werner. A co si ty to může být na Foden, no. Lubo? Já jsem chtěl říct taky 2-1, ale po penaltách, protože to tam tlačím. A stojím si za tím, že začal si, teda že vyhraje Chelsea samozřejmě. Škoda, že ne v těchto krásných drezech, jsem si ho schválně vzal tematicky. Stojím si za tím, že dá gol Chilwell prostě, protože fakt je jako, kdybyste sledovali ty zápasy podrobně, tak on je se do těch šancí dostává nejvíc, ať už mu neuznali gol proti Leicesteru, teď dal asi 3 málem proti Aston Ville a jako jde tam dopředu a zase ty si myslím, že dá gol Mahrez. Luky? 1-0, Werner 88 z rohu. Je to ve hvězdách. OK. Já typujem 2-0 pre City a góly, nevím, Foden Stones podľa mňa. Foden, Stones, to znie ako veľmi, veľmi dobrá dvojica. Stones za protiútoku samozrejme na konci zápasu. A Foden ze standardky hlavou. Celý hřiště, přeběhne celý hřiště, obejde golmana a dá to do prázdny. Presne tak. Ale nie, fakt typujem Foden, Stones. Fakt, mám tu dve dobré otázky, inak na všetko sme zodpovedali. Liam, koho by si poslal na penalty, keby na ne došlo? Jako od nás, koho bych poslal na penaltu, jo. No, jo, presně. Prekope pátej jsem dneska čet. No, jako Edersona bych tam asi poslal, jako fakt teď jako vážně, protože mi dochází lidi, jako já bych tam poslal Kevina, Ginda, Edersona a došli mi lidi, koho bych tam jako posílal potom už, jo, protože pak už nikomu nevěřím. Nevím, vůbec, jako já se modlím hlavně, ty, ať nejsou penalty, protože to je ten jako nejčernější scénář, který může pro nás nastat, jako penalty, jo. Takže já sám ani nevím, koho bych tam jako, já si myslím, že ani Pep to jako sám neví, já si myslím, že bude spíš jako by záležet na té současné jako chvíli, jak ty kluci jsou, jako budou rozpoložený v tom a jak si budou věřit, jo, protože jako máme tak maximálně 2-3 lidi, který by tam mohli být a zbytek prostě není, jo, tam to bude prostě hop nebo trop. Diplomatická odpověď, Dan, ty? Hele, rychle, kdybych musel, tak De Bruyne, Gundogan, Mahrez, řekl bych Rodri a Ederson. Marek? Hele, kdyby to fakt bylo narychlo, tak prostě Mount, pak bych tam dal Tima, kdyby byl Havertz, Ziyech a Chilwell. Lubo? Tak Jorginho určitě, Mount, Aspi bude kopat 100%, protože kope většinou ve finále. Chilwell bych si tipnul taky, Werner si myslím, že nepůjde, protože se na to nevěří a asi Ziyech, protože předpokládám, že tam půjde, jestli bude prodloužení. Takže Jorginho, Mount, Aspi, Chilwell, Ziyech. Luky, otázka na nás. Kdo by spíš rozhodl tohle finále z lavičky, Pražo nebo Vilko? Tak to je jasný, že já, ne? Myslíš? Tak já bych to vytvořil a tebe by to trefilo do nohy a pak bych si říkal, jestli dá góla. OK. Já si myslím, že já bez tvoje prihrávky každopádně nehral by som ani za jeden z týchto tímov. A to je asi všetko na dnes. Takže... Yes. Takže ďakujeme všetkým, ktorí sa dopočúvali. Ďakujeme chlapcom za to, že prišli. No a uvidíme, ako dopadne. Čeká nás veľký zápas. Probably je to veľký milník. Zvlášť pro City, ktorá môže dorovnať Aston Villa v počte vítězství v Lize mistrů. A Chelsea Nottingham Forest. Chelsea môže dorovnať Nottingham Forest. A Vesa Browna. Ale co už je jasný, tak celkově oba týmy dorovnají Vesa Browna, když se spojí dohromady. Takže dohromady budou mít 2, ať ten zápas končí jakkoliv, tak Ves Brown už nebude mít víc titulů v Lize mistrů, než si ty s Chelsea dohromady. Ten má record breaking údaj. To je podle mě jako velká věc. Ale Aston Villa tam může mít jako dobrý týden, no, protože teďka málem vyřadila Chelsea z Ligy mistrů a teďka ještě
uvidíme, jak to dopadne, jestli bude mít i po víkendu víc trofejí v Lize mistrů než City. A nezabúdajme na to, že taký Anderson má 3 finálové účasti v Lige majstrov, raz to vyhral, Kevin má zatiaľ jednu účasť, ešte to nevyhral, tak neviem, či teraz Anderson nie je lepší ako Kevin, no. Neviem. Chlapci. Třeba zjistíme v sobotu, ale je to tak pade na pade. Ale jako poslední, čím bych to asi jenom ukončil, tak korona nám všem způsobila těžký časy. To je volovina nějaká. Já, úplně, já, to úplně, já čekám, že tam bude Bony zapojený nebo něco. Úplně. Já tam čekám toho ale Bonyho někde. Korona nám všem způsobila jako těžký časy, jo, to prostě, to bylo pro všechny stejný, nejvíc to pocítili v Interu, kde museli vyhodit trenéra a prodat Lukaka do City, ale o to tady teďka nejde, teďka tady jde úplně o něco jiného, protože za normálních okolností bychom se jako fanoušci ani nemohli jako dívat v baru jako společně, že bys tam spojil celý fanklub. Ale některý prostě kluby mají tu výhodu, že i když se sjedou fanoušci nejenom z celé republiky, ale z celé Evropy, tak prostě se ten bar naplní a pustí tam úplně všechny 4, včetně Bonyho. Takže já si myslím, že ideální jako takhle na závěr se rozloučit. Pogratulovat k tomu, že fanoušci City můžou koukat všichni společně. U Chelsea samozřejmě tam to je trochu horší, tam Chelsea už jako, ty už jsou tady díl na trhu, takže tam by je bohužel vyhodili, ale City mají v tomhle výhodu, no. Chápeme. Třeba příště. Je to tak. Uvidíme, třeba příští rok už vás bude 5. Teď to přijde, jak vyhrajeme ligu. No právě, to přijde, nám, víš. Glory Huntery přijdu. My nějak 10 to nebude určitě. No, to jsem zvědavej. Maximálně, že by vzal Bony nějakého kámoše. Podle mě nějaký fanoušikový Aston Villa prejdu. Už to vypni. Jo, už to vypni, prosím. No, neprohrávaj ty United už. Ukáž. Mě to teďka začalo vám zkusit teprve, ty vole. Podle mě nějaký Luky, nějaký já si čekal hele, jenom na dvě věci, až budu moc zmínit Bellinghama. A tohle, no. Takže, Luky, takže tak. Luky, dobrý. Nějaký fanoušikový Aston Villa prejdu k City, podle mě. Keď jich dorovnají už. Jo, takhle. Ty vado. Je to možný, no. Falešný Real vede na vazování 2-0, tak to je válec. Hele, jdem, mějte se ahojte. Přesně tak, jak chcete a vidíme se příště. Děkujem všem, co přišli a těm, co nepřišli. Děkujeme. Tak taky děkujem, že neotravovali. Bolí Wilfried, ahoj. Čau. Čau, bez bram. Servus. Čau.